Tak najednou, eh, najednou řeší těžké situace raději v messengeru než osobně. To je problém, podle mě. Ve chvíli, jsem tam hodně začal pouštět to duševní zdraví, tak to bylo spíš tak jako, aha, muž, muž, který se zajímá o duševní mm. zdraví a mluví o tom veřejně. Existuje podle tebe jako dobře a špatně? Asi tady, ve vztahu, no. Tady, jako to cítíš, tady je mm. ta odpověď. si myslím, že. Kam peníze ten člověk pustí, tak tam mu budou dělat v životě jako bynec a i třeba ho, se ho zmocní. Takže když si mám vybrat, OK, tak tady mám biznis, ve kterým můžu jednorázově získat 100 tisíc a nebude mě to stát moc úsilí, ale zároveň ten víkend už jsem měl naplánovaný se synem, že pojedeme na výlet, já volím výlet. Tohle je Michal Hubík podcast. Naším cílem je inspirovat česko Československo skrze rozhovory s inspirativními a zajímavými lidmi. Podcast vzniká za podpory značky Vilgain, která vyrábí kvalitní výživu, doplňky a fashion pro cílevědomé lidi, jež si potrpí na opravdovou kvalitu. Neděláme žádný placený obsah. Podpořit nás můžeš nákupem na odkaze aktin.cz lomeno mhp. Uh, to Tome, psycholog nebo influencer? Psycholog, ne? Psycholog influencer. Tak to už se ptáš. Jo, jo, to už je má otázka, to je okay. Okay. tě budeme tak hezky pomalu no, představovat, no, Tomáš, máš no. kvapilí, to bude všecko v názvu. Takže. No. <laughs> psycholog Samozře... nebo influencer. No, Samozřejmě, psycholog. Psycholog jsem okay. už skoro deset let a myslím, že budu do smrti influencer možná za pět let už nebudu, možná to bude úplně všechno jinak vypadat, no. Proč to děláš vůbec, to influencerství? To je asi jasný, ne? Chceš lidem jako pomáhat, ale ta škála, ve které už to děláš, 130 tisíc, myslím, Instagram a TikTok 160 tisíc, což je obrovský, A tam jakože trigruješ nějaký zajímavý témat a co ty lidi řešejí, ne? Ale ten vývoj byl jako, nebyl tak jednoznačný, jo. Já jsem... Hmm. Mně asi úplně zprvu nenapadlo na všechny sítě dávat ten obsah, který by se týkal psychologie, duševního zdraví. Já mám od jak živa rád focení. Když se pak snadno přes mobil k focení přidalo natáčení, tak, mm -hmm. tak vlastně jako to se k tomu rychle přidalo i u mě. A já jsem od jak živa zaznamenal, jsem psal taky hodně, jo? byl jsem novinář, takže já tak mám úplně jako rád zaznamenávání toho světa kolem. – Jdu scrollovat níž, jo? No, – no, no ano, ano. – Ty tak. začínal jsi jako, že fotil nějaký věci a tak? – Hele, to možná tak začínal jsem, jako Instagram jsem si založil, já nevím, tak 8 let zpátky. – Už tak dávno, no. jo? – A e, třeba moje úplně první fotka je fotka o loupanýho česneku. <laughs> ja? Protože to tehdy jako se hodně jalo přes různý filtry, a jeli se taky mm -hmm. jako onabí artový, jako fotky, Ty jo, detaily a tak. A uh, na tom Facebooku asi proto nebyl taký prostor, tak jsem si otevřel Instagram, a jen tak hmm. jsem si fotil. A... To je úplně tak jako organický, tyjo, jakože jsi si to vybudoval, v, jakože, Že to není jako let's go uh, psycholog influencer, ne, ale prostě ne, tvůj ne. život, až ne. se z tebe stala vlastně jako taková ikona v psychologii, v terapii v Česku, ne? By se dalo říct. Hele, myslím si, že je na tom něco takového asi, že se trefuješ, že si myslím, hmm. že pro spoustu lidí, když se řekne psycholog a nejsou políbení vůbec tím, a nevím, jsou na střední škole, mají třeba úplně jiný obor, ale vlastně jako jedinýho psychologa, který ho znají, jsem já, protože hmm. viděli pár videí, utkvělo jim to. Jo. Hitler nějaký rýl, něco. Jo. Takže... Hmm. Takže asi na tom něco je pravdy, nicméně, jak ty říkáš organicky, mě vždycky bavilo fotit, když jsem pak byl novinář, tak jsem se to i tak trošku jako víc učil od kolegů, fotografů. A ale pak asi té větší pozornosti nevděčím za to, že bych do toho nějak šlapal, abych měl víc zhlednutí a lajků a tak. Hmm. Ale s tím, že ta pozornost přišla jako s Katko, když jsme se dali dohromady. Jasně, jasně, A vůbec, že tak jako. Myslím si, že lidi, já už jsem o tom párkrát mluvil, že lidi tak jako vztahují tu pozornost na další lidi, kteří se objevují po boku lidem. U kterých už tu pozornost mají. Jo. Mm, tak jako je divé, oni tě vyhodnou, protože pokud jejich oblíbený člověk si k sobě pustí nějakýho člověka, oh, oh, oh. tak automaticky si říkají, ty, jo, tak ten musí být skvělý, že jo? Taky. Jako kdyby se to naka, jako kdyby na tom člověku, který je teda modla nebo nějak prostě sledují ty lidi, eh, tak jako kdyby měl nějaký takový jako virus charismatu, jo, a ten se nakazí, na, jak ty lidi mm. se tím nakazí a najednou, no jo, ale a ty ho, jak to, že ho nesleduješ, teď on je spojený s tam těma lidma, jo, a to. Mm. Ale vlastně, když se na to koukneš, tak má trošku jako střízlivýma dospělýma očima, tak to nedává smysl, že? Já si myslím, že to docela dává právě, protože je, je zajímá, já si myslím, že, že ty holky, protože tvoje manželka, vy jste manžela, ne? Ano, ano. Jo, jo, um, je, je jako zajímavá, hodně jí budou followovat holky, je. nebo prostě ženy a mámy a podobně, ano, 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 ano. a ty mega zajímá, že jo, jako s kým, ona žije a tak, zajímá je ten táta. Auče, já si myslím, okay, že jsi okay, taková okay. ikona otce prostě, si myslím, mm, nejsi? Mm. Jsi, že? Hele, to zase přišlo, to je tak to je zajímavý slovo, to organický. já si myslím, že to přišlo, přišlo s časem, jo? Mm. Že, že zase asi ve chvíli jsem tam hodně začal pouštět to duševní zdraví, tak to bylo spíš tak jako, aha, muž, muž, který se zajímá o duševní mm. zdraví a mluví o tom veřejně, protože spousta No boha, já mám kolem sebe tolik skvělých terapeutů a psychologů, mužů, ale hmm. nikde jako nemluví, jo? mluví na konferencích pro odborný jádro. A, a já jsem to začal hodně pouštět ven než bych si myslel, že, že třeba jako vlastně odborně mám něco navíc. Jo? Já jsem spíš ochotný t, jako, to pouštět mezi ty lidi. Mně záleží mm. na tom, aby ta laická veřejnost jo. se nějak posunula, než že bych spal tu odbornost mm. jako mezi, A mezi oni ty to, vědce, oni. Jo? Jasně, oni, oni, um, oni se stydí. Ale to vůbec ne. Já si myslím, že... Tak uh, ty taky máš svůj obor, hmm. jo, svůj oblast a taky máš kolem sebe lidi, kteří dělají něco podobného, co ty, ale nemají třeba sítě. Nedělají kolem ne, toho ten kontent. Nedělají ne? kolem toho kontent. Hmm. Buď, a neřekl bych, že ty prostě ta jejich natura je jiná, raději jdou dohor a vůbec sebou neberou mobil. Jo, a hmm. vlastně jako, možná kdyby na to došlo, teď, jsem, teď bych sem vzal nějakého svého kolegu, teď se posaď a začně mluvit, tak by se možná styděl, protože na to není zvyklý. No, no. Ale jako ta motivace soustředit se na svoje klienty a třeba na nějaký výzkum, který máte a o nikom s tím nemluvit, mm. s nikým o tom nemluvit, tak může být různá. No. A tebe do toho uvrtala žena, ne? No právě jako... S... Pak jako do té škály větší, do toho profesionálnějšího ražení. Hele, já jsem spíš takový učenlivý člověk. Co to stačí... viděl u ní a jakože nezbyl bylo mm. nic jinýho? Nebo? Ne, ne mně stačí jako něco vidět a začnu to zkoušet nějak po svým. Mm -hmm. A vlastně to vůbec nemuselo být jenom katka. My jsme do toho tak jako ani nešli nějak za Myslím si, že teďka jsou páry, kteří si řeknou: pojďme na tom vydělat, pojďme se do toho opřít, hmm. jo, pojďme se zabezpečit. Tak to mi vůbec ne. My jsme jako do toho šli spíš každý sám za sebe a pak jsme se, když jsme třeba udělali už nějaký video spolu, to ještě, když Katka víc natáčel na YouTube, jo, pravidelně každý týden. Tak vlastně jako, hele, a budeme to dělat spolu? Budeme to vůbec slučovat? Nebo si každý pojedeme svoje? Jakože v tom nebyl takový záměr. Hmm. A já si spíš furt držím tu linku, nebo jsem věrný té lince, že, že jako nějak zaznamenávám ten svět kolem sebe. A když jsem byl novinář, tak jsem mluvil o své práci jako novináře s lidmi. Tak teďka jsem se posunul k tomuto, dostudoval jsem psychologii, udělal jsem si výcvik terapeutický, tak prostě mluvím o tom, co dělám, no. No, to všechno dává smysl a ta rivalita, protože tady mám nějaký, a existuje mezi váma nějaká rivalita, protože vy jste o tom uh, mluvili, že jo, já jsem teda neslyšel, ale ty jsi to trošku zmínil, uh -huh. protože, uh -huh. že jo, přece jenom ty social media jsou takový závod, jo, jsou tam vidět vidětí followers, jsou tam vidět ty views a Díváte mm -hmm. se na to, ona má obrovské násko. <laughs> jo, jo, ale jako jo. je tam nějaká rivalita mezi váma jako zdravá samozřejmě. <laughs> to je, že jako, mm -hmm. že si dělat na schváli, aby jeden nevyrostl, nebo aby mm. nebo aby ty si nepředost, nebo tak, ale je ale tam něco jako, jo? Já si myslím, že právě tebe to napadá, protože se v tom my dva můžeme potkávat, ale mm. když jsme natáčeli ten podcast, my jsme o tom nikdy předtím nemluvili. Jo. A teď jsme natáčeli ten podcast a já jsem byl překvapený, jak to má Katka jiný. Jinak, jak jak je to úplně jedno. Jak ona ani nesleduje uh, svoje statistiky, když to tak Aha. jako přeženu. Jo, jo. No hele, Fakt já to ne? věřím. Já s ní žiju. Jako ono hmm. má v tom trošku jako jiný... ona ne v tom jinak posazená. Hmm. A, ale já jsem takový víc jako analytický. Jo, když už, já nevím, hraju fotbal, hraju hokej, tak jako si to rozkládám na to, co můžu zlepšovat. Hmm. Jo, jak dosáhnout většího výkonu. Hmm. Takže... Uh, já teda asi víc s Katkou budu mít rivalitu u pingpongu, než, než u videí, jo. ale e, já si to sleduju, jako, jak kdo roste. A vlastně nesleduju si to jenom s Katkou, tam je to nejblíž. Že jo? Mm -hmm. a, a ona taky se jí to nějak vyvíjí, už už, jako už třeba měga. ten čas víc věnuje dětem no, no. a to. Ale sleduju to třeba s někým, kdo mě přijde, že vydává podobný obsah tak jako mm -hmm. se mě to spouští. Ale myslím si, že tebe ten dotaz napadl, protože tam máme něco společného. Mě to taky napadá, jo, ta rivalita. Mm. Jako. Mm. Ale asi ne nějak jako extrémně. A jsi soutěživý člověk? No právě. Myslím si, že o tom to je. Jo. Mm. Že, že jsem, že do všeho jdu na maximum. Pokud teda to není tak, že si řeknu, že si chci odpočinout třeba u něčeho, já nevím, u když si chci fakt zaběhat nebo zaplavat tak chci si u jo. toho jako zarelaxovat. Ale jindy zase uh, jdu a počítám si tempo, takže Jasně. vlastně jako to mám v sobě úplně tak jako. Proč to děláš? Proč někdy máš takovou tu soutěživou a někdy asi, že si potřebuješ nějak jakože doplnit nějaký vítězství menší a tak? No. To je otázka, nebo já to nerad dělím genderově, jo, ale u mužů to vidím víc a myslím mm. si, že něco genového, mm -hmm. něco takového evolučně daného, co jsme využívali, my jsme muži... jsme nahrál, hele, nahrál jsme ji drsně. No, rozdíl ne. mezi mužem. <laughs> no, co? tak to, to asi nejde takhle obecně. Jo. Já vím, ale tak jako, mm. že jo, jako určitě jsme soutěživější, protože no, se říká, že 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 holka, Oni teďka holky jako hodně soutěží. Myslím, že to má, mm. myslí, že to má trošku spojitost s tím, že holky jsou soutěživější, protože chlapi jak kdyby trošku jako slábnou obecně, nebo co? Hele, myslím si, že je to neustálý vývoj, že, že, se to nemění jenom mm. na dekády a století, ale že se to mění v podstatě i na té mikroúrovni v, v nějakém jednom partnerství nebo v jedné rodině, jako po, jako po týdnech třeba nebo po měsících, ja, že se to může přelívat, mm. kdo zrovna je dominantnější. Mm. A, kdo a jsou za si... ty maskulinní, feminní energie, co furt jako, že se nějak střídají? Tak když, uh, nevím jestli střídají, ale myslím si, že jde o rovnováhu, jde o to, že, mm. že jsou tam dva póly, který se nějakým způsobem snaží doplňovat, aby tam v té situaci bylo obojí, protože když tam není obojí, tak to tam chybí nějak. Mm. Ty cítíš, že něco chybí. A tak to už je taky víc filozofický, ale Eh, ale jako, když bychom to vzali biologicky, tak jsou prostě mužský hormony a ženský hormony. A eh, dá se to, dejme tomu, i změřit ta produkce. A k těm mužským hormonům patří to, co se evolučně jako hodilo mužům. Jo? Takže mm. porazit někoho, jo? Jo, jako jo, zvítězit. Je, je. Pak byla větší šance třeba rozšířit to svoje potomstvo. a mm -hmm. Ale... <coughs> Pak je otázka: Jestli to, že ženy můžou být teďka soutěživější než byly dřív, je o nějakých jednotlivkyní, kteří mají třeba ty hormony nějak poskládaný, nebo si zažili ve výchově určitý vzory, a vlastně je to spíš jako furt nějaká samolečba, jak třeba se zavděčit rodičům, hmm. a nebo je to uvolněním toho místa od mužů, těch jako hypotéz je tam hrozně moc. Ta soběstačnost jo. je prý bezprecedentní aktuálně u holek, mm -hmm. že, a já to vidím, že jakože v džimech a tak, když jsem já začínal chodit do džimu, tak Um, holky se prostě jako zvětšily, jsou tak jako maskulinější obecně, mm, přijde, mm. ale jako v celkově v chování, co má možnost sledovat ve firmě a tak. Spousta holek nechce děti dneska už mm, a prostě jsou stoprocentně mm. soběstačný a už vydělávají více kluci často. Proč ne? Jo, mě to Já zas... jako jak no. Je proti tomu nic mm. jenomže pak vidím toho kluka, jak prostě je na tý mateřský, jo, často. Hmm. A ta holka třeba prostě jako pracuje, což je už úplně takový zvláštní, nebo ale minimálně. Je to, je to zvláštní, je to zvláštní, protože to nezapadá spoustě lidem do schémat. Schémata hmm. lidi mají, aby se cítili ve světě bezpečně. Já si troufnu říct, že se nad schémata dokážu povznést, protože se dokážu cítit bezpečně bez schémat, jo, v tom světě, ale tak to už zase bychom byli jinde. Já jsem, pro, aby si ženy doplňovali ten pol, tu polaritu, kterou dlouhou dobu nemohli. Hmm. Ono se to pak třeba nějak vyrovná. Myslíš, že jsou happy, když jsou v té maskulinní fázi? Já bych nárad Možná. Ne, to jako nechceme hmm. samozřejmě, ale no. někdo asi ano. Já bych to bral jednotlivě, jo. Jestli, jestli ty někoho potkáváš v tom džimu a nějak ti to jako nesedí, jako ty jo, může hmm. být vůbec happy když se na ní dívám, tak já bych to zkoumal. Ale já to nějak jako vidím, že to není o tom úplně jako happy, ale co je potřeba udělat. A pro spoustu žen je třeba teďka potřeba doplnit tu soběsta soběstačnost, jak si řekl. Cítit se jako silná, mm. nezávislá. Proč ne? Ono to má vývoj jako. Věřím tomu, že to má vývoj. Mm, mm. Sleduješ i třeba ty statistiky těch kluků, jak, jak je vysokým množství sebevražd a uh -huh. nízký množství. Třeba teďka furt to běhá všude možně ty, um, ty statistiky o tom, že vlastně dnešní generace Gen Z nebo 20 až 30, že kluci mají nejméně sexu co kdy historicky uh -huh, měli. Uh -huh, uh -huh, což samozřejmě uh -huh. bude mít asi spojitost i s tou maskulinitou uh -huh, uh -huh, mezi, uh -huh, uh -huh. mezi holkama a co to jako. Ale můžeme se tady o tom povídat, ale myslím si, že to není úplně od věci. Proč se to děje? Ale myslím si, že téma sebevraždy je, je jako solo téma. Jo? A hmm. Nevím, jestli vždycky souvisí s tím, že ta maskulinita se jako mění, přesouvá, že si ženy osahávají vlastnosti, charakteristiky, které dřív nemohly. Ale jako s tím sexem to určitě souvisí. Ono taky otázka, já jsem se ještě nedávna vlastně jako setkával, vlastně setkám, protože jsem pracoval asi tři roky s oběťma domácího násilí. Jako z generace na generaci se předával jako model, že žena nemůže svému manželovi odmítnout sex. Mm -hmm. Tak to nevím, to bych asi nevracel tam do doby, hmm. jestli víc sexu pro muže znamenalo, že to bylo vlastně jako podrobování toho nesouhlasu, nebo jo. souhlasu, nebo jak to říct, tak já nevím, nechci jít zpátky, ale, mm, ale jako to je, myslím, jako docela pozoruhodná statistika, která není tak vidět, statistika se eviduje, statistika toho kolik muži, respektive ženy, já nevím, jo, možná i ženy mají méně sexu, já nevím, ale tak ta se hůře vyduje, že To se nedá měřit, jo. Mm. Ta se Já myslím, že obojí, ale nemám tady k tomuhle úplně mm. data. Myslím, že ob, obě pohlaví mají méně mm. sexu, ale myslím, že chlapy jsou výrazně víc, uh, výš. Že měli ubytek větší, je. No, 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 no. A že to jako, že do, jde to zase zpátky historicky možná trochu k tomu, že vlastně pár chlapů, těch fakt úspěšných, si mezi sebe rozděluje tu většinu těch holek, uhum, protože uhum. což by z evolučního hlediska i mělo smysl víceméně, protože ty geny jsou pravděpodobně kvalitnější. Uh, jo, což samozřejmě je diskutabilní, ale jako co ti, proč, proč prostě kluci mají méně peněz a proč kluci mají méně sexu obecně? <laughs> To je pravda. Jako... Já nevím. Já, <laughs> kdyby se na to peci. takhle nezeptat, nebo kdyby to nebylo takhle položené, tak, tak nad tím tak nepřemýšlím. Mm. Já nevidím kolem sebe. Jako, věřím, že jsou nějaké statistiky, že se to dá změřit, jo? ale e, já to kolem sebe nevidím, nebo na to takhle úplně nenarážím. Jo? Mm. Že je to tím, jak v jaké oblasti pracuju, ty lidi za mnou chodí možná s jiným typem problémů, než že nevydělávají dost peněz, jo. Ale ono to může být spojený, samozřejmě. Eh, ale jestli je to tak, že se to zrovna vážňuje, zrovno cenuje, jo. Eh, a tak je nějaký asi objem třeba peněz a pokud ženy dostávají vyšší platy, tak asi se nedostane tolik na muže, jo. Nebo mm. Jakože to asi statisticky ta, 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 je spojený. Jo? Tam je to i, jakože jo, tak feminismus byl hodně vidět, teď už nevím, jako jestli jak moc je intenzivní, tak takový ten jako radikálnější a ten si myslím, že že pak že hodně holek práce a pracuj na sobě, že ale to je na vlastně delší diskuzi, jo. ale i celkově to vidíš Hollywood, jak propaguje tu holku, že vlastně mateřství není úplně něco takového, co by v těch filmech nějak extra bylo, ale jsou to ty super hrdinky a tak. Aha, ok, jako když bereš Možná ty, ty blockbustery, částečně. jako ty filmy. Jo, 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 jakože už to, že prostě je, ono se spekuluje o tom, že za to může kapitalismus, jo, že, že vlastně docházela workforce, u chlapů a že potřebovali právě stáhnout ty holky jako do toho pracovního prostředí. aby byla, aby byla jakože aby bylo koho vlastně zaměstnávat. Uh -huh, rozumím, jo, v Americe jo, a podobně. Jo, jo. Ale nevím, jo. Těch variant je spousta. A to je jako spekulativní. No, na druhou stranu, co si, co si třeba myslíš o tom, že když ti prostě mladá holka řekne, hele, já nechci mít děti, já chci mít prostě kariéru a chci. Um, víš, jakože mít tu moc a takovou, mm -hmm. takový ten pocit, protože to vidíš dneska, jak ty social media, mm -hmm. jak ty holky tam mm -hmm. jsou, jsou silný ohromně, víš, mm -hmm. a oni prostě, když mají to, když mají ty děti, tak jdou na tu na, na tu druhou stranu, mm -hmm. kdy už nejsou takový ty sexbomby tolik, jo, jak který samozřejmě, ale to je to taková ta máma a to a už třeba spoustu chlapů si řekne, no tak už má děti a podobně a už jako ona ztratí takový to, že, že je pro všechny neuvěřitelně atraktivní a píše jí denně, já nevím, strašně moc mm, jako kluků. Mm. Hele... Um, um. Je to pravda, že tyhle dvě polohy jako ta materská s nějakou velmi jako kariérní se těžko dávají dohromady. A to ne, že by to podle mě nešlo, možná by to šlo nějak vychytat, ale že i ta společnost to tak jako nějak není neakceptuje. Jo, hele, tak si vyber, teda, co budeš dělat. Hmm. Nebo Tak já se s tím setkávám, že to slyším u těch žen. A, a je to pravda i z, jako z jiného hlediska, že eh, ta role matky vyžaduje úplně jako si přeskládat vlastně ten harmonogram, režim, trošku ví, ta identita se posunuje, že ta role matky, jako tam e, jako si ať chce nebo nechce, bere hodně místa. Jo? A teď mm. jak tam udržet ty no. ostatní... Je tam oběť prostě, masivní. E, je to, jo taky zase asi se to nedá hodnotit. Myslím, že různý ženy si s tím vypořádají různě, ale pro někoho kdo nečekal, že ty ostatní role tak ustoupí, nebo můžou tak ustoupit, protože tak je tam na druhé straně jako ten malý človíček, který může být různý. Mhm. Někdo viděl příklad tady u sousedky, nebo u sestřenice, která to tak krásně všechno skloubila a je šťastná. Ale moje dítě je jiný. A moje dítě si vyžaduje jako od mého mateřství něco úplně jako jiného, a třeba mhm. i to, že že um, ustoupit ty role do pozadí. Jo. Ale pak třeba za dva, za tři roky to může být jinak. Takže taky se to nedá úplně zobecňovat, nicméně, to, no. Proč se to děje? Víš, že, že prostě historicky bylo no, chci děti a chci děti a já znám třeba holky z vesnic, které mm. prostě úplně touží potom mít děti a pak znám holky z měst, který mm. ano, taky některý chtějí mít děti, ale jich teda o poznání míň. Mm. A když má holka fakt silný Instagramový profil, tak, Často jako taky nechce třeba mít děti tolik, jo? ale jak některý, některý zase mm. chtějí. Jo? Ale, ale jako těch holek, který nechtějí mít děti, si myslím, že je daleko víc a je to, že jo, na číslech je to vidět, mm. že ta porodnost mm. ne, Jako klesa. to určitě. Asi se to dá taky rozdělit na různou jako tu civilizaci, západní, jo? třetí mm. svět, východní, že si myslím, že se ta společnost trošku jako vyvíjí jinak v těchto sférách. Nicméně, já to vůbec neberu asi tak konfrontačně nebo kontroverzně, jak třeba se na to díváš ty. Anebo? Já to nemyslím jako konfrontačně nebo špatně, ale říkám si, proč se to děje, mm -hmm. že vlastně ty popřeš nebo nechceš. Mm -hmm. Hele, nechceš prostě. A já to jako chápu asi proč, mm -hmm. ale zajímá mě jako tvůj pohled. Mm -hmm. Hele, já tady a teď můžu něco nechtít, můžu se nějak cítit a jenom minimum to říká o tom, jak se budu cítit zítra, nebo hmm. co budu chtít za rok, nebo když nebudu si chtít. toho vyrostou třeba. Já, no právě jo, to je možná takový už trošku zkreslený pohled, co když to, na co je ta společnost zvyklá, nebo dědečkové, pradědečkové, prababičky a tak, že vlastně ta žena od 20 let měla nalajnovaný svůj svět, jo? že jako najít si partnera, mít děti, starat se o děti a to je tvůj jako úkol ženy. Mm. A mně to přijde hrozně svázaný a taky jako vězení a možná ani ty ženy nenapadlo, že by měly jinou volbu, ale ta moje práce terapeuta hodně stojí na tom uvědomit si, že v každý moment mám svoji volbu. Mm. Pokud ta cesta vede přesto zvolit si tohle a jít tohle cestou, tak já si nemyslím, že může někdo kdokoliv říct, že je něco špatně nebo není špatně. Přesně, to souhlasím. Ne, existuje podle tebe jako dobře a špatně? Tady, ve vztahu, no. tady jako to cítíš, tady je mm. ta odpověď, ale není to nikde objektivně napsáno nebo dáno, mm. a jsou samozřejmě etické zásady, morální zásady, což je nějaký konsenzus jako více lidí, ale když se to jako můžeš udělat i velmi dobrou volbu, která vůbec nebude etická, třeba někoho zastřelit, když ohrožuje to dítě, jo, tak to není etický, ale vlastně pak jako Tady jsi naprosto v souladu s tím, že to byla správná logo, protože jsi za, za, zachránil své dítě. Jo? Takže ono je to všechno tak jako relativní, mm. ale tady to cítíš, co je správně, co není správně, pokud tomu dáš šanci. A myslím si, že spousta že neměla tu možnost, aby se podívala semka, protože měla před sebou obraz, co ji čeká. A pokud teďka je to tak, že ta žena si chce něčím projít, tohle si zažít, a pak najednou ve třiceti jako ty jo, mě hrozně chybí děti a já chci děti, eh, tak se koukne na nějaký rozhovor třeba mm -hmm. s někým před pěti lety, kde říká, já nikdy nebudu mít děti a řekne si, no jo, ale to bylo tehdy. Mm. Jakože já v tom no problém nic. je, že jí třeba je u 45, víš? A to ta volba, jo? každá volba by měla být promyšlena do důsledků, nebo ne mm. do všech důsledků, ale já to s lidma tak dělám, že jako, že jako, Tohle je vaše volba, ale každá volba něco vezme a něco dá. Ja, takže ano, když je to volba teď, že máte partnera, který chce děti, je 20, já vám 26, on už chce děti a vy nechcete, protože chcete budovat kariéru, hmm. tak si můžete svobodně zvolit a jít teďka do toho života bez dětí a zároveň to může mít úskalý, že pak už žádný partner nebude. Ale je to volba, já bych té svobodné volbě hmm. dal jako možnost. Ne, ne to, to souhlasím, ale jakože z mý zkušenosti, že hodně lidí nerado prostě plánuje. Víš, že má takový to, že žiju tady a teď. Ty k tomu vyzýváš, mm -hmm, mm -hmm. ale jako z jiného asi pohledu trochu. Um, a říká, no, já to teďka necítím, ale třeba necítíte mm -hmm. fakt dlouho. A pak prostě už si říká, ty vole, kdybych já tohle a to, no ale nevím, no. Že existují prostě rozhovory s holkama, který vybudovali kariéru a pak, a pak prostě jo? jim chybí to materství a prostě chybí jim ten odkaz a tak, ale asi jsou i, existují asi hmm. i opačný varianty, že jo? Hele, je to, je to složitý, není, není to, myslím si, že spousta společností a tak se tady ten proces snaží, nebo nějakých pravidel, názoru, se to snaží zjednodušit, ale eh, ano, může to pak být těžší ve vyšším věku, zároveň hmm. eh, znám spoustu eh, jako jak to říct, poškozených, zraněných duší dětí, který hmm. měli mamky, který nechtěli být mamkama. Hmm. Ale nikdy to ani nezaznělo na hlas. A když to ale rozebíráme my 20 let zpětně, 30 let zpětně a popisujeme si ty situace, které ty děti jako zažívaly, tak jako si se nám zaleskne se za v oku, že e, to asi neměla být mamkou, tahle mamka. A tak jako jo, když by všichni jeli podle schématu, tak do 30 musíš mít děti, protože pak už to bude těžký. Tak kolik zase budou mít terapeuti a nejen terapeuti, jo, to kolik se bude řešit problém, protože ten rodič nechtěl být rodičem a byl tam nějak jako nej svojí mamkou, kolik matek, pra, babiček tlačí ženy do toho, aby, byli děti, aby měli děti. Hmm. Já říkám stop, to nebude fungovat, pokud ta žena to plně nebude cítit sama. Ale nevím, kdy to má cítit, já to, to, to nerozhoduju, ale zatím si stojím. No, existuje teorie, že. Nebo takhle, příklad, jo, že Eva Mendes, nevím, jestli poznáš. Ale no, to prv... Víš, kdo to Víš, tom, No, to jo, ale tak asi víš, jak vypadá, no, no, tak no, víš, no. že vypadá dobře. Hollywoodská herečka a ona říkala, že no, já jsem nechtěla děti, dokud jsem nepoznala Ryana Goslinga. Hmm? Víš, že jestli to není tak, že jakmile ta holka pozná toho, kdo je jako podle jejich představ, takže vlastně pak automaticky se v ní spustí často ty důvody, no jasně, proč vlastně chtí? Děti. Děti. A to je právě ono, že, že jako já bych důvěřoval tomu, když. Tež ženě se do toho nechce. Jo. Pak třeba utíká ze sexu, jo. uhýbá tomu partnerovi, jako těch dotyků, protože ne, že by ho neměla ráda, ale necítí se na dítě a nedokáže ještě o tom úplně komunikovat otevřeně. Jo. A, a zase pak třeba někoho pozná řekne si: No jo, tak tohle je to partnerství, jo. Mm. takhle to má vypadat. A najednou chce dítě. Mm -hmm. Tak to je zase jako věřit tomu pocitu v tom smyslu, že. Přes něco to tam asi nejde. A kdyby ta žena přesto šla na, cíl, na sílu, tak něco prostě bude na tom tratný. Jo? Nebo hmm. bude co to mít projaví. nějaký dopad. Prostě. No, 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 na té výchově třeba. Ano, ano. A, a nebo tak, na tom že? partnerství, že vlastně se budou a. hádat, budou rozvody, budou se nenávidět do konce života. Kdyby někdo slyšel to, co já slyším od toho, jak i dospělý člověk tak špatně snáší svoje nenávidějící se rodiče, 30, 40 letech tak mu trhá srdce, když se ty jeho už dědoušci, babičky furt hádají a on to slyší 30 let. Hmm. Prostě, jo, tak pojďme dát prostor tomu, aby to ty lidi opravdu cítili, že chcou děti a, a nenechat se jako svázat nějakýma schématama. To je to je asi taky já sedím s klienty a asi v životě. No. Jasně, prostě ty jdeš na to tak, že jim dodáváš kuráž v tom Dělejte si, co chcete, jako poslouchejte sami sebe a pak si k tomu třeba dospějete. že jo? Já. Aby zapomněli na to, co ostatní, ale prostě Já. šli do sebe a no. uvědomili si, jako co oni cítí a proč. A zrovna to materství je tak silný biologicky, že ono se jako ozve. Jo? Podle mm. mě. V nějaké etapě se ozve, mm. možná se ozve až jako pozdě a už si to ta žena vyřeší spíš, nevím, že začne pracovat v nějaké pomáhající organizaci, kde bude mít, jako nebo si adoptuje, bude hmm. jo, a vyřeší to jinak. Ale věřím, že to je něco tak biologicky jako hluboko daného, že se to ozve, ale hmm, kdy, já nevím. Hmm. Co by měl dělat ten kluk, aby působil na tu ženu, tak jako Ryan Gosling na Apple Mendes. Ale to bych chtěl asi zase rozebrat, jo? Jak, jak vlastně my si myslíme, že víme, kdo je Ryan Gosling a pak vlastně nevíme. Jo? Protože... Tak minimálně víme, že je bohatý a slavný. <laughs> no tak to třeba hodně si myslím, může může hrát na nějaký pocit bezpečí, jako peníze hrajou na pocit bezpečí. No rozhodně. Nejsou peníze moc? jsou, částečně určitě. Můžou se tak použít, no. Ale hmm. myslím si, že v téhle naší době a může se taky stát nějaká reforma nebo inflace, kdy jako peníze už nebudou bezpečný, ale teď myslím, jsou bezpečný, že, jako ta ekonomika nám nabízí to tak brát, že kdo má peníze, tak je bezpečí víc než, a ne jako v bezpečí před útokem. Ne, jasně. Myslíš si, že jsou peníze příliš mocný dneska? Jako v té, aktuální době, že peníze znamenají až moc? Já si myslím, že kam peníze ten člověk pustí, tak tam mu budou dělat v životě jako bynec, a i třeba ho, se ho zmocní. Jo? Mm. Ale to už myslím si, že může být. Není na to asi taky statistika, těžko se to změří, že si lidi ty peníze pouští dál a dál, že vlastně jako nechávají. Nebo se pro ně stávají ty peníze hodnotou v tom životě, možná větší a větší. Vidí, že se dá spousta věcí koupit. Je. No, až nebezpečně moc věcí. A vidíš, to jsou to, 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 asi jsou to takový jako živý témata, protože i na tohle jsme natáčeli s Katkou podcast, co je víc než peníze. A já hodně zastávám tak jako antimonetární systém, nebo jak to říct, mm -hmm. že ehm, že se snažím opakovaně před peníze prosazovat jiné hodnoty. A ja, že když si mám vybrat. OK, tak tady mám biznis, ve kterým můžu jednorázově získat 100 tisíc a nebude mě to stát, moc úsilí, ale zároveň ten víkend už jsem měl naplánovaný se synem, že pojedeme na výlet, já volím výlet. Mm. Nějako, a to ne, že bych neuvítal 100 tisíc nebo že by mě to jako zase patřím do nějaké jako střední vrstvy, úplně normální, ale ta hodnota té rodiny, těch vztahů, který tam mám, je pro mě neporovnatelná, ať si ty peníze strčí někam, mě si nekoupí, jo. Tak jako to se snažím trošku, mm -hmm. většinou spíš mluvím o duševním zdraví, ale tak tohle je taky dobrý. Jo, jakože být, uh, jestli dobře chápu, jako být mindful toho, co ty peníze znamenají, ano. ale ne jako v jejich zajetí, nebo ano, ano, pod jejich ano. kontrolou. Ano, ano, ano. A je to, je to asi i tím, že jsem nějak dospěl k tomu, že nejsem úplně materiál. Ale že... jsi už dostatečně bohatý. Právě, že ne? Právě musíš... že, právě ne. Je, a? Já jako. Teď zrovna, jo, to je zajímavá situace, kdy eh, jsem prodával něco přes bazár a často hmm. na, na sociálních sítích. Eh, komunikuju, edukuju o tom, že se velmi snadno dá na internetu naletět podvodníkům. a ukazuju ty způsoby. Hele, narazil jsem na nový způsob, tohle je způsob. Dávejte si bacha. Hmm. Prostě je to i takový jako internetový zdraví jo, k tomu duševnímu. A já jsem včera naletěl, tak jako jsem najednou nedával chvilku pozor, začal jsem tam vyplňovat údaje. To je v prdeli, že? <laughs> jak to je? To... Já, já jsem se díval na rugby a teď prostě tam přišel ten odkaz mm. a přitom pak jsem si četl tolik článku, že t... nějak mě to uniklo, že přes ten bazar se dá taky lehko jako poslat odkaz a tady to zadejte a všechno vyřeší kurýr, jo? Tak mm. no to je jedno. A teď prostě, a teď to tam zadám úplně jsem se zarazil. A a hned, to jsem, něco hned jsem to vypl, protože chtěli najednou další další údaj, který mm. jako to, hned jsem to vypl, začal jsem googlit, kurír může udělat toto, je tam zprostředkování peněz, jo, to a jenom podvod, pozor, je to podvod, já říkám, no nic, blokuju kartu, mm. volám na emlinku, měním heslo a to je o tom, jako, že člověk musí být dostatečně bohatý. Tak já nejsem, kdyby mě vzali to z toho účtu, těch pár jo, a desítek, tak tam máš, co tam má. Jasný, jasný, jasný. tak si říkám, no tak ještě říkat, kam mám peníze. <laughs> <laughs> Protože hmm. já to, ale nehledě na to, samozřejmě můžu si zaplatit nájem, můžu si koupit jídlo, jakože nejsem v nějaké nouzi, ale ať už mám plus 100 tisíc nebo minus 100 tisíc, nebo vydělám eh, za měsíc nějakou částku nebo nižší částku, tak ty peníze nenadřadím. Hmm. Hm vždycky jsi to tak měl, nebo mm -hmm. jo? A i u vás v rodině to tak bylo? Nebo, nebo jako, že jsi to v sobě nějak vybudoval, nebo? Asi to tak musí být, že to má nějaké kořeny, protože mm. uh, a možná jo, možná tam není až tak, že by, protože ta doba byla jiná, že jo. Já jako furt jsem ještě narozený za socialismu a, a jako ty devadesátky byly takový jako Myslím, že ještě různý, teď už je to taky stabilnější, ta ekonomika, ten kapitalismus a tak, mm -hmm. ale jako eh, babička moje, jo, tak to jsem vlastně rád, že na ní vzpomenu, tak to můj táta bude rád, ale on si to asi neposlechne, ale eh, že že ona vlastně 30 let trpěla, protože byla proti komunistům, podepsala chartu a za pár šušňů dělala obvoděčku někde mimo Brno. Přitom byla přední česká optometristka a, hmm. a oftalmoložka, snad nebudu kecat, prostě si počkal do té revoluce, než začal sklízet ty úspěchy. Hmm. Ja, ale ne, nekoupil ji, neprodala se. Stále si za svým, že a peníze v tom... Že to je špatně prostě. No, a že ten komunismus to drtil mm -hmm. i přes ty peníze, jo? že někdo, kdo je no, vzdělaný, mohl by být vážený, tak ho pošlou ke stroum někde mm. a, a teď co to s ním udělá, jo? tak babička se nezlomila. Tak teď se mě to tak možná si spojí, než bych, že než bych si tady tím hrál na nějaký hrdinu. Myslím si, že ty lidi v té době byli, jo? tak trošku hrdiny. Ne, určitě, určitě. Ale jakože možná i, že historicky, že tam že cítíš nějakou a, jako i hrdost a jako, že chceš pokračovat v té, v té jako high level integrity, kterou prostě třeba v té rodině. Yeah, to je třeba docela, si myslím, problém, jako, že ta integrita je něco, co se ano. moc nedává jakoby nahoru. Víš? Že, že se o tom moc nemluví. Že I když děláš různé skrčky a podobně, uhum. tak vlastně dneska tam lidi neřeší, odkud vyděláváš peníze. Hele, Dí, wow, on má tady to, on má tady to, ty jo, ten je dobrý. Proti tomu se snažím trošku jako vystupovat, že ty peníze mm. nejsou měřítko ničeho a že radši toho člověka opravdu poznejte jeho charakter a vnímejte jeho chování, jak je v souladu s tím, co říká a tak dále, mm. než aby jsme měřili než aby jsme měřili, jako kolik vydělá peněz. Ale tak jako... A holky jdou na ty prachy dost fakt jdou. Kolikým je? No jasně, jsou mladší, ale jakože málo, nebo jako jo, samozřejmě ne všechny, jo, ale, ale jako kdyby si podle mě, kdyby si dal holkám vybrat, jakože fakt úplně chudej, ale má <laughs> vysokou hmm. integritu a pak někdo, kdo má trochu nižší integritu, ale má fakt hodně peněz, hmm. tak ho nasáhne potom, kdo má ty peníze, protože prostě, nemyslíš? Nebo většina? Ne, ne, myslím klidně, jako mm. jo, každý na to má nějaký pohled, zkušenosti a už jsem možná taky spíš ve své jako bublině. Mm. Ale když já se hrdě zařadím k těm huděsům, chuděsům s vysokou integritou, když to tak řeknu, tak já jako nechci někoho, kdo by šel za penězima. Tak mm. asi se to vyselektuje, tak se to má vyselektovat. A u mě zůstane ten, jako kdo u mě má zůstat. Jo. Mm. Mm. Nevím, no, ale je pravda, že, že jo, že určitě vidím na sítích. Mě to docela jako baví sledovat sítě. Ne. To já si myslím, to pro tebe musí být totální no. jako playground. Je že? to takový materiál, hmm. že asi si říkám ty, a jak to, že na tohle lidi tak reagují, jak to, že se do toho emočně tak položí, co tam jako je, to mm -hmm. pro ně ten nějaká kauza. Jo, jako nema? z nějakého jako tvýho aj, tvorby, nebo spíš? No, spíš to, co vidím. Jo. Já mám takovou tvorbu, která je spíš jako ta integrativní a... Mm, ale máš hodně engagementu a komentářů a lidi jako si s tebou povídají, to je dobře. To jsem, ano, to jsem rád, jo? Že, že to právě není jenom tak jako čumilství, ano, ale ano. že to je co nějaká... a To mě zajímá, jo? Co, co vlastně... Ano, máš pravdu, zajímá mě to i u mýho obsahu, jo? ale mm. pak vidím něco, vidím, jaký to má dosah a jako psycholog si říkám, na co to tam u těch lidí narazilo, mm. že se to tak chytli. Co to trigruje, že? No, no. A tím pádem sleduju spoustu velmi mladých tvůrců českých, co třeba možná někdo v mém věku, ačkoliv aktivní na sítích, tak prostě nesleduje. Ale já to sleduju, mě to zajímá a a pak tam někdy narazím na to, že to jako nemá integritu. Je. Že, mm. jako, to je neetický třeba, co dělají. A vlastně Velmi jako... často, že? No, no já Většinou nevím. bych řekl. No, ty, ty, co jsou vidět a co jsou rozebíraný, tak třeba jsou, tak to pak je taky zkreslující. Jo. To dělají mm. všichni, jo, ale nevíme. Ale pak, když na někoho taky narazím, eh, tak jako si řeknu, no ale je mu sedmnáct, je mu devatenáct. Já jsem mm. řešil úplně jiné věci, než by mi někdo nabízel za spolupráci 100 tisíc. A jak bych se choval tehdy? Já nevím. Jsem byl mm -hmm. taky taky experimentátor, do všeho jsem šel, jo, nebo... Kdo ví? Jo? Jako, já teď... to vědějí, ale prostě ta touha po té slávě, po té moci, po těch penězích je prostě podle mě úplně... A teď že to... to vždycky odůvodníš nějak. A teď to je pro mě jako otázka, že... o pije věci, můžou být velmi patologický, ale za mě by to byly dvě různé kategorie. Jo? Jestli tam jdu pro pozornost a slávu, to mě sítí nějaký trochu jiný zranění. Myslíš na sítích? Na sítích, no. no a nebo si tam jdu pro peníze, což je zase trošku jako jiný druh zranění. Jo? A, a myslím si, že že to fakt lidi, když by se nad tím zamysleli, nebo když by si o tom chvilku s někým, s někým popovídali... Eh, tak pak třeba pochopí, že když jdou na sítě za penězma, takže jinde je peněz víc. Jo? že Když si pak začnou třeba obchodovat, začnou skupovat byty nebo začnou nějak investovat jinak, nemusí vůbec být na sítích, hmm. tak vlastně pokud jdou jenom za penězma, tak myslím, často zvolí pak jinou cestu. Jo, jo no oni nejdou asi jenom za penězma, určitě. Ale ty sítě jsou taková jako platforma pro narcismus, jako vlastně dohnat si něco, co, co, jsme třeba nedostali, nějakou pozornost dřív. A tak. Myslíš, že to tak je? Já začínám vnitřně diskutovat tady nad tím, no, ale říkaj. jestli to tak doopravdy je, víš? Protože i u tebe, když vidím ten content, mě přeš, že bys měl potřebu, nebo že neukojený mm -hmm. se projev, nějaký neukojený narcismus je nějaký projev nějakého nedostatku pozornosti, ne? Můžeme to tak spojit, jo? například. To, to spíš... A to mi u tebe nepřijde. A na tom kontentu je to upřímně vidět, jo? že to není narcisistický druh kontentu. Tak. tak. Jako nějaký procento tam asi bude, ale malý dost, mm. protože dáváš jo, hodně. Mm. Není tak, podívejte se na mě, jaká tady to je. Je to taký krásné přirovnání, co já znám od svých lektorů, že jako všechno je spíš jako orchestr. A záleží, který nástroj hraje nejsilněji. Jo? Hmm. Tak ano, když já tam tvořím, tak narcismus u mě nehraje nejsilněji, ale vlastně zaprodal bych sám sebe, lhal bych sám sobě, kdybych neřekl, že tam nějaký nástroj nemá. Mm -hmm. jako ne, Část narcismu prostě je v nás větší, menší, těžko říct. Ale pak ano, pak narazím na někoho, u koho si řeknu, no tak to je hlasitej nástroj, jo, tam narcizmus, ten tam jako vede to těleso hudební a, a pak vlastně to taky začne narážet, protože hmm to úplně nezalepí to místo. Jako to uzdravení toho místa, který je zraněný třeba, že tam nebyla pozornost, nebo že byl odmítnutý ten člověk a teď jako hledá to přijetí, tak jako po pár letech, možná i dřív, ale já to znám, že najednou ten tvůrce pozná jako mě to nefunguje, že mm, mu to přestane dodávat tu validaci? No, ono to nedodává možná ani jako předtím úplně, možná mm. trošku, ale zjistí, že získají 500 tisíc uh, sledujících a že to není ono furt. Tak co je no, ještě víc. Tak zkusím že tam 700, nějaká, 800. Jasně, a je tam furt nějaká díra jako něco. No, začne... A on to něčím potřebuje jako vyzacelit, jo. Tak začne. A teď jako, já to říkám, jsou s něm, ale je to smutný, jo? A nechci vůbec nemyslím vůbec nic konkrétního, spíš si aplikuju to, co znám ze své praxe, hmm. i na tento svět, a protože si to vlastně dokážu představit v tom světě. Jo, těch sociálních sítí. Ale pak začne zkoušet jiné věci, no tak jde do většího a většího bizáru. Přihlásí se do reality show a, jako, a vlastně posouvá to mm -hmm. dál a zkouší, co třeba zalepí tu díru. Tak no to a je a moje A on jako jakože nezalepí a čím ji třeba zalepí pak? Co je to tam záleží, ta díra? No. Proč je tam ta díra? No ta díra je vztahová. Takže to se jako z dětství nějak nějaký trauma no, nebo jsou prostě? jsou to hypotézy, no, ale jo, jako mm. Trauma je silný slovo, který je podle mě poslední dvou nadužívaný, ale nějak to odráží, jako to naše chování odráží vztahy s rodiči, který jsme měli. Hmm. A, a často vlastně mě ta cesta je přes vztahy, které jsou plnohodnotný, které jsou naplňující a ty sociální sítě jako, jako suplujou nebo kompenzují něco z těch vztahů, jo? jako mm -hmm. pozornost, zájem, obdiv, třeba eh, spousta lidí si na sítích jako sítí a dodává jako sdílení něco, co je velmi jako Vztahové a intimní, že sdílíš něco s někým druhým a on to vidí a teď to v něm vyvolá třeba slzy a obejmete se, tak i tohle lidi přenášej do. Já vidím ty videa, jo, který jsou, ale tohle by mělo zaznít tvýmu kamarádovi, tvýmu, hmm. tvýmu rodiči. A možná tam tyhle strany nejsou. A proto to jde na sítě. A ty sítě něco z toho dají zpátky. Jo? Jako ježíš, to je hmm. mi líto. Yeah, yeah, yeah. Takže sociální sítě tak jako trošku umí zalepit něco z těch vztahů a zároveň ale neúplně plnohodnotně. No. Mm. Si myslím, že často ty lidi pak jsou úplně závislí na tom, na té validaci z toho okolí a nemůžu bez toho být, víš, že to stává součástí tvýho života. Si třeba myslím, že, že jo, nechci generalizovat, ale holky jsou podle mě jako vztahovější, nebo říká se, že jak buduje svoje jako impérium. Holka je prostě přes vztahy Aha, a uhum, nebo částečně, uhum, proto uhum. i holky jsou tak jako dobrý, um, jako, nevím, jako z mýho pohledu, já nejsem třeba tak jako vyspělej v těch různých psychologických uhum, praktikách, uhum. jako holky umějí v tomhle chodit a budovat uhum, si okolo uhum. sebe tu ty lidi, kteří jim pak pomůžou, přijet to taky nějak jako z historie, jo, že prostě jo, jo, chlapi, jo, jo, jo. Jo, my jsme teďka byli třeba s klukama venku a prostě těch slov nějak extra moc nezaznělo. A prostě bylo to úplně v pořádku a cítili jsme se dobře. A úplně jsme si řekli, ty, kdyby tady s náma byly holky. Mm -hmm. A to je právě ta otázka, jestli se dá říct, že tohle je jako měřítko toho vztahu, protože může být velmi tichý vztah, třeba mužský, mužsko- a vlastně něco v tom vztahu je zdravější než třeba dížší vztah, který je plný mluvení, ale pak je taky plný pomlouvání a plný takové jako v přeletavosti. no, takže obojí, no. Já bych neřek, já si myslím, že lidi jsou vztahoví. Muži i ženy jsou vztahoví. Jo, jo. Akorát ty vztahy občas vypadají trochu jinak a nevím, jestli se to dá úplně srovnávat, ale myslím si, že muži jsou vztahovější, než se zdá, možná vyhledávají v těch vztazích něco trochu jiného. Ale pořád jsme lidi, že jo? což jo. je social, sociální prostě. zvířata. Jo? Přesně tak. Jo. Jako, já, to, já to beru jako na lidstvo, jo? na to mm. člověčenství, když ke mně někdo přijde, a třeba řekne jako klient, jako, no to jste asi od muže nečekal, že to řekne tady třeba tyhle věty. Mm -hmm. jo. A já řeknu, vůbec ne, nepřem, jako já nad tím nepřemýšlím tak, tak že jsi muž. <coughs> já nad tím vůbec nepřemýšlím tak, že jste muž nebo žena, mm -hmm. Pro mě jste člověk a tohle je lidský, co jste řekl. Mm -hmm. A je to. Jo. Mm -hmm. Když se vrátíme k historii, jak ty ses, si jsi na to odpovídal, ale tak jako i v rychlosti. Ty jsi vystudoval snad dvě vysoké školy, psychologii a ekonomiku a management dokonce, jako inženýra i magistra. měl nějakou jako studijní uh, ambici velkou? Nebo proč dvě školy, které mám MBA, hmm. máš tady redaktora v MAFŘE, mladá fronta, spoustu a pak snad dokonce ještě třetí. Co? Vysoká, Vysoká škola. Očkej. Hele, jsou, jsou dvě věci. Jo? Jsou obory. Jo? Že jo, ještě obory. mám obor žurnalistika vystudovaný, jo, ale, jo. ale byl to jako dvou obor v jednom studiu. Jo? Tak to, prostě, to je trošku matoucí, to je pravda. No jak jsem řekl, já jsem učenlivý. Jo? Já... Ještě to baví, prostě nový věci zjišťovat, nový Přesně skyly. tak. Přesně tak. A, a dejme tomu, že se učím rychle, nebo že prostě mm. jako to studium pro mě nebylo žádná zátěž, ale eh, jak já jsem měl jasno, že chci studovat psychologii a žurnalistiku, to byly dvě takové spojení mých vášní, jako k těm lidem se přibližovat jo. a psát. Jo. A přidal jsi k tomu management. A to jsem si přidal, protože jsem se vlastně podvolil přání rodičů. A takhle? Protože oni neviděli moc budoucnost nebo nějaký, jako, nějaký pevné základy v těch humanitních oborech. Mm -hmm. jo, nebo vlastně spíš tát to řeknu, a, a on je technický typ a viděl prostě něco pevného, že budu mít, když vystuduju ekonomku. Tušil, já jsem tušil, že to zvládnu vystudovat, i když to nebylo lehký, protože jsem pak začal pracovat, takže vlastně mm. jako už se tam přidala třetí věc do toho, a, ale vystudoval jsem to a vlastně jako nevím, jakou roli to plní v mém životě, řekl bych, že minimální. Jo. Diplomatická no. reakce. No. A, ale bylo to spíš jako vlastně dohoda s rodiči. Mm. Takže to, je jako nějaký průkaz, hele, mám na to, podívej se na mě, že jsem to zvládnul je to k ničemu, ale udělal jsem to, nebo... Pak už jsme to neřešili, to bylo spíš, od... hmm. no ne, to dost kritický období, si myslím, když ten člověk, který teprve jako dospívá v těch 18 lomeno 19 let, jo, hmm. a, a volí si, volí si teda tu budoucí profesi, A to teďka často mladým lidem, se kterými se potkám, jak říkám, tak prostě tam nemějte tu tíhu, že to má být ta profese, tak prostě si něco vyberte, zkuste to a nemusí to být ta profese. Já myslím si, že to fakt jako zatěžuje, když si ten člověk má teď zvolit něco, co bude dělat 50 let. Že teď je tolik možností, tak to změním, jo? nebude mě to sedět, tak to změním. Hmm. Co si vůbec myslíš o školách právě teďka? Že víš, v tomhle období, kdy se všechno tak rychle no. posouvá, či GPT, AI, a teďka, čili GPT na jedné straně a na druhé straně to školství, které je rigidní tady posledních 30 let nebo kolik, Fakt jako ono, oni se jako snaží něco dělat, ale ty vole, to vůbec nestačí. Hele, je to spíš jako ano, mm, dohánět ty trendy, které se v těch softwarových IT centrech dělají hrozně rychle, tak aby ty školy to reflektovaly. A teď jako ty školy jsou často poplatný zákonům. No, vysoké školy teda no. myslím, jo, vysoký, ale i střední, základní. Mm. Myslím si, že má smysl to zarezovat už jako níž, než jenom na vysoké, střední školy. Ale nějakou jako edukaci a osvětu, i v osvětu i v tom IT světě v finančním světě, jak se to rychle vyvíjí, vyvíjí jo, kryptoměny a tak. Ale já si myslím, že škola zdaleka neučí jenom vědomosti. No, to ne, no. A že tam je tolik aspektů dalších, ale ano, neměla by jako dusit ty lidi tím, jak je zastarala nebo zkostnatělá. Ford by měla nabízet i tu komunitu, to, že se lidi učí od sebe, to, že, jsou že vlastně tě to učí jako nějakou plánovitost, disciplinovanost, dotáhnout tu věc, kterou hmm. jsi určil. Jo, tak, tak to tam Ford všechno hraje roli, jako debatovat, formulovat názory, jo. to tam, teď myslím ty vysoké školy, jo. Mm. tak to tam jako hraje podle mě fort velkou roli, ale neměla by zátěž toho, že ty jo, uh, alež teď je stol za opice, tenhle předmět už bys mohl vyučovat někdo a byl by úplně někde, tak to by nemělo být překážkou. No. Mm, mm. Rozumím. Co je největší problém dnešní generace podle tebe? Krom no. toho, že mají teda chodit do školy, kde si připadají, že se učí věci, které jsme si připadali už my, že jo? ale oni si musí připadat extrémně. Mm. A co je, co je podle tebe teďka jako největší challenge pro, řekněme, Gen Z, mm. nebo tu mm. aktuální, mm. že ti vypadají vypadaj minimálně dost vystresovaně? Hele jo, jo, jo. E, to je samozřejmě víc faktorů jako úzkosti, deprese, stres v, v těch kategoriích už od 12-13 let, jako to vnímám, jak to roste. Je otázka, s čím vším to souvisí, spíš si to tak jako zkoumá, možná na to odpovíme za pět, deset let. Ale myslím si, že to, co pozoruju velmi jasně, vidím před sebou, je, že ten problém je v blízkosti a v tom být s druhým člověkem blízko bez těch technologií. Yeah. No jde. No. Yeah. A že, že ta blízkost se často tvoří přes. Hmm, přes sítě přes messengery. přes display jo přes, hmm. hmm. přes display přes display a nebo když ne přes display tak přes hlasovku hmm. ale jako myslím si že fakt je nenahraditelný jak jsem to řekl před chvilkou jo? že ty něco řekneš o sobě co se velmi těžko sděluje druhýmu člověku a ten a tebe to dojme, toho druhého to dojme, Bobejmete se, tak to nenahradíš. Mm. Ale myslím si, že ty mladí děti, kterým to, nebo mladí děti, mladí lidi a děti, kteří jsou tak jako v běhu těch technologií, tak že někdy si nezažijou, jak hluboký a cený je vytvářet blízkost mimo sítě. Jo? a tvořit si vztahy a fungovat mimo technologie v tom osobním kontaktu a e, to jako fakt vidím, jo? že se setkávám s tím, setkávám se s těma příběhama, že e, kluk v 16 letech e, za mnou přijde a nikdy nepromluvil na holku. Mm -hmm. A to se samozřejmě jako Tyvo. holky líbí, jo. Mm -hmm. Mm -hmm. Ale, pokud, ale fakt jako… A jak to, víš? Nepromluvil na holku e, osobně. No jasně, jo, jasně. Jo. Jinak třeba v nějakým četu, jo, a mm. v nějakým jako... Prostě přes no, něco. No. A, a já nevím, jak je to možný. Já nevím, jak je to možný, ale v tomhle vidím problém. A to nemyslím v tom, že by měl zůstat nepolíbený panic do konce života, mm. ale že už těch 16 letech chybí nějaký kus té vrstevnické blízkosti. Jo, té důvěry, té intimity, která se děje už od tohoto věku a když to tady ztratíš jo, v tom nízkém věku, tak ve 30 se tě hrozně těžko do, dohání, jsi divnej. Jako, jo. No to jo, to je divnej, no. Jo. A i ty, co jsou sociálně zdatní a kompetentní, tak najednou, eh, najednou řeší těžké situace raději v Messengeru než osobně. To je problém, podle mě. Protože v té online komunikaci ti chybí hrozně moc informací ale. z neverbální komunikace a to nenahradíš. Jo. Ty vole, ale jakože, proč se to děje vlastně? Tak je to jednodušší. To je jednodušší, že? Prostě, jakže komfort. No, vyhýbáš se, vyhýbáš se, překážce. Vyhneš se jí, než aby si překročil. Já si myslím, že to ani není vědomí, že ty nevíš, že se není. vyhýbáš pře no, před technologie ti to umožní, tak to Ta. prostě a uděláš to. A možná kdyby tak pak zjistíš, že najednou ty vole, já neumím nový film. A pak Kdyby tam přišel ten rodič řekl, počkej, ale ty teď děláš toto a to má tyto dopady, umíš mm -hmm. toto, nechceš se to začít učit, tak co já zatím znám se svým synem, který je zatím čtyřletý, ale on slyší, on mě poslouchá a když já mu zvědomím nějaký věci, mm -hmm. že když bude dělat toto, tak to povede tomuto, tak on, on to a... slyší. To je síla rodiče. Každého rodiče, hmm. ale je otázka, jestli ji využije, nebo jestli se bude no, čumět jen. na telefon. Ale, ale má tu moc ne. to no. řešit. Jo, takže ano, já jako rodič taky potřebuji vypnout televizi nebo jít e, dřív z práce, abych si sedl s tím svým dítětem a řekl mu, že když se s někým rozejde po telefonu, takže si zvykne na jednodušší cestu, na vyhýbání hmm. se něčemu, co je těžký, ale taky mu to rozvíjí kompetence, řešit ty věci osobně. Jo. A, aby to aspoň věděl, teď se vyhýbáš. Jestli se chceš vyhnout, tak to dělej s vědomím, že si osvojuješ nějaký způsob, který ti nebude dobrý v životě. vlastně mm -hmm. vyhýbáš. Jo, jo? Upevňuješ si vyhýbavý vzorec. Mm. Teď už to víš. A zkuste rozhodovat vědoměji v tom. A tohle klidně bych mluvil i, i s náctiletým. A, mm -hmm. a Uh, ale je možný, že neví, že se něčemu vyhýbají, neví, že si jako pokřivují ty pro nevím, komunikační ne? modely. Ale myslím, že to ne? trochu cítí. Ale je možný, že ne, možná, že Gen Z to už necítí, víš? že je to tak přirozený pro ně, že si vlastně ani neuvědomí, že přichází, že se jim nevyvíjí některé jako z ohromně cených sociálních skillů, které můžou a ne, a ne. ovlivňovat jejich budoucnost. Hele, výrazně. já nevím, jestli znáš. Já jsem teda nejdřív četl tu knížku, jmenuje se Pokoj, je to i film, mm -hmm. je to o tom, že prostě v rychlosti to řeknu, nějaký násilník unesl dívku zavřelý v domě jo, jo. a ona tam porodila syna. Tomu synovi už je několik let a on žije v úplně jiné realitě mm -hmm. a on necítí, že je něco za dveřma. On si mm -hmm. myslí, že celý svět je jeden pokoj. No, no, no. Takže já nevím, jestli to můžou cítit. Můžou cítit asi spoustu věcí, možná s tím souvisí, úzkosti. Ano, jo, ano, no, A ta, to si myslím, že je ten projev. Ok. Jo, jo. Že něco tam asi chybí, ale žijou v tom, že takhle vypadá svět. Tohle je svět. Pokud tam nepřijde hmm. ten rodič nebo nějaká, nějaký další člověk, neotevře ty dveře. A, jako samozřejmě. Ale jako je těžký se do toho vzít, ale myslím si, že je to fakt důležitá knížka, že ukazuje ten aspekt tomu, toho, že ten člověk žije v tom, co vidí kolem sebe. Hmm. Dokud. To je crazy, no, ale je to, je to pravda, že ta realita je fakt to, co, jak počítač prostě, je to, co do něho nahraješ za data, hmm. tak s tím on pracuje a s tím ten, ten hardware prostě v ten, v ten mozek, že jo. Když do něho naliješ jenom něco, tak půjde pracovat s tím hmm. jenom něco. Proto bych možná k té blízkosti ještě přidal jako jako ten dialog, jo? že já když hmm. mám nějaký problém, tak Nemluvím o sobě, ale když má kdokoliv nějaký problém, tak já doporučuji o tom mluvit s lidmi. Fakt jako mluvit o tom. A lidi se tak hrozně bojejí. To je ale víš. Já nevím, no. A teď jako to není technický problém, ve smyslu nevím, jak mám opravit vodovodní kohoutek, ale já něco cítím a nevím proč. A mm. po 20 minutách rozhovoru jsem jinde. Ale když si o tom s někým nepromluvím, tak za rok jsem furt na tom stejném místě. Když to budu držet v sobě, tak já se v tom sám moc nikam nepohnu. Musí tam přijít někdo zvenčí, možná se kouknu jo. na webinář, možná uslyším rozhovor v podcastu nějaký. Mm -hmm, mm -hmm. Něco tam musí přijít zvenčí ano. a já si nasimuluju ten dialog, ale není to ještě ono, protože já taky musím mluvit. Nic ne, nic nenahradí tu face-to-face -face komunikaci. si myslím, že jeden z důvodů. Nebo asi ten možná ten hlavní, no, říkali si to tom mluvil, že jo, teďka, že a, příliš mnoho komunikace se přesunulo do digitálního mm -hmm. formátu. A lidi si neuvědomují, že ten reálný v tobě buduje, nebo jaký to možná i to zdraví, víš, celkově, že bez toho, bez té reálné komunikace a bez těch reálných vztahů, které jsou prožitý, v tom fyzickém, tak jako degradují vlastně všechny tvoje markery spokojenosti až jdou prostě úplně do sraček a jsi v depresi a prostě nevíš co s tím, že jo. Hele, má to tam vliv, jo? myslím, že ty výzkumy se to teďka snaží, že to všechno má spoždění. Jak no prostě, jasně, jo? Tak ty výzkumy mají spoždění mm. a, a, v podstatě um, až teďka se začínají věnovat tomu, co způsobil covid, jo? nebo při, začínají přinášet ty data, ale ta no. společnost už je zase jinde, jo? ty mm. technologie už možná teď řešíme, nebo ty děti teď řeší jako zase síní věci, ale takže to má spoždění, ale e, jako e, ten svět sociálních sítí je provázaný s duševním zdravím, to už ty výzkumy ukazují. Teď je otázka, jak přesně, jako e, propojit tam ty nitky, ty studie korelační jsou, jo, ty korelační, které jenom ukazují, že něco je zároveň s něčím, ale teď ještě otázka, jestli budou i ty studie na to, aby rozebrali jako konkrétní kauzalitu. Mm. ono se říká, nebo existuje jedna z teorií, že lidi vlastně díky technologiím, teďka nevím, jestli je nějaká validní teorie, nebo já jsem si to vymyslel, jo, ale že vlastně technologie znamenají, že si vytváříme jako překážky hmm. nevědomě do našich životů a ty překážky vlastně testujou, ty lidi, kteří jsou schopní se přestat to dostat, uh -huh. tak ty co nejsou, uh -huh. že jo. Takový jako No, my nemůžeme jinak, než tvořit. To vidíš teďka ty roboty a to všecko. Uh -huh. Kolem toho miliarda uh -huh. různých science fiction, že nás to jako zničí v uh -huh. ale stejně uh -huh. si nemůžeme pomoct. Stejně to prostě je nevyhnutelné, že bude ten humanoidní robot s tím GPT a bude chytřejší než ty. Hele, to, jo, jestli jako... tě zastřelí, to se neví, že jo? jo? ale um, nemůžeš tomu uniknout, víš? Takže si myslím, že ale uh, tady máš social media, jedna z těch určitě technologií, co uh -huh. testují human... Uh, uh -huh. human... prostě lidský druh. A teďka je to o tom, podle mě, jak ty rodiny a tady ty sociální konstrukty, který první přijdou na to, jak s tím pracovat a využívat to pro svůj prospěch. Víš, třeba rodina že znáš Kardashian Family mm. nej, nejmocnější rodina možná světa aktuálně mm. jo? díky sociálním sítím naučili se to pravděpodobně využívat a ne myslím si, že jim to úplně mm. škodí, <laughs> mm. ale jako hele jo tak to to asi je diskuze myslím, že velmi aktuální zároveň já jsem v tom úplně jako like, jo. jako když... No to byš úplně neřekl, byl... ty jo. když ne, se podívám ne, ne, ne. na tvoje... Ty seš brutálně dobrý na sociálních sítích, jako na kluka. Je takhle, jo, myslíš... No tak jako chápeš, ob... chápeš ty světy a mm. Máš děcka, nemáš teda náctiletý děcka ještě, mm. chápeš sociální sítě, protože sám jsi tam obrovský mm. a máš tam vliv a že jo, jakože ještě k tomu seš prostě vlastně psycholog. Jo, jako, já jsem myslel možná teď jako AI a ten vývoj jako robotu, jo, jo, že tam, tam už jsem vyloženě like z dálky. Jo. No Ale... na druhou stranu, AI aktuálně, celý Instagram funguje na AI, no, ten no. algoritmus se učí na základě uh -huh, toho, uh -huh, co ty děláš uh -huh. a co dělají ostatní, ano. že jo, uh, stejně to stejný TikTok, takže tohle je to AI, který nás ovlivňuje denně. Jo, jo, jo. Tak to jo, tak to se snažím, tam jsem jako tomu blízko, jo. snažím mm. se... Tomu nějak rozumět, porozumět, nějak jako tomu přijít na klub, ne asi, abych to, abych to zneužil, ale abych tomu rozuměl. No. A možná bych o tom i edukoval, protože mm -hmm. to mně taky jako přijde, i když už to přesahuje trošku to duševní zdraví, tak pak třeba tam ty nitky jsou spojený. Ale jako jo, já si zastávám taký pravidlo, že pokud... Eh, s někým chci komunikovat, tak jako volím ten jeho kanál. Jakože, že pokud já chci promluvat k mladší generaci, mm -hmm. tak jak? Tak já prostě volím ten jejich kanál a snažím se jako být schopný, se naštelovat, já, přizpůsobit tomu, skrz co oni přijmou tu zprávu. A v té zprávě už může být, že je dobrý se taky od toho oprostit trošku, mm. ale... Ale eh, takže jo, jako asi pokud chci ovlivňovat mladé lidi z hlediska duševního zdraví, eh, tak musím být trošku adaptabilní. to pro, no. Pro. Proč teda tohle je i ten důvod, proč to děláš? Proč se tím vlastně živíš, by se dalo říct? Hmm. Psychoterapii? Eh, hele, živím se psychoterapii, protože eh, mě to dává smysl. Hmm. Je to prostě smysluplný. Přijde mně, že je stále takový deficit, taková mezera v tom, jako. No v jo. Česku budeš průkopník určitě. No, že je nějaká mezera v tom, jako to přijmout za svý, vidět mm. v tom ty benefity, vědět, kdy to použít, kdy to nepoužít, kdy jít radši k psychiatrovi, kdy jít psychoterapeutovi, kdy jít k fyzioterapeutovi třeba, a nebo kdy prostě jenom vodit na chalupu na týden. Jo? A jako, takže v tom si myslím, že je fort mezera, takže i v tomhle směru to má smysl, ale jako ta moje osobní motivace je píš taková, že dělám něco, co umím. Hmm. Jo, nebo, že, že jako, abych se cítil dobře v něčem, tak se to učím, um, pak to už jako víc umím a umím, pak se v tom cítím dobře. Ale v porovnání třeba, když jsem byl novinář, tak tam jako ten rozdíl je nejmarkantnější, protože to, co se odehraje v terapii, tak může sloužit fakt až do konce života. Jo? A někdy, když se tam povede dobrá práce, klidně trvá třeba tři roky, tak já vlastně tím, jak znám tu psychiku, jak funguje v nějaké míře, samozřejmě i znám, tak vím, že to, co jsme my dva udělali, a když to bylo dost náročné a stálo to dost času a někdy i peněz, tak z toho bude těžit člověk třeba i za 40 let. Hmm. Ale v těch novinách, když jsem psala nebo i při tom tvoření na sociálních sítích, tak jako tam dost trpím tím, jak je to vlastně nalej -vilej, jo, hmm. jak je to, to pomýví, prostě. jak prostě něco uděláš hmm. a druhý den už je tam něco jiného důležitého. Hmm. Ale ta psychoterapie funguje trošku nějak jinak, takže proto se toho držím a když nějak jako vidím, jaký to má deficit v té společnosti, to povědomí o tom, ta destigmatizace, jo, furt strašně moc lidí, hej, to je druhý, že vyhledají psychickou, psychologickou pomoc. Tak, tak mě to prostě nenechá chladným. Mohl bych být jenom ve své pracovně, takhle si sednout s člověkem, ale mně to nedá. Já když to vidím a když navíc nemám problém s tím něco tvořit, fotit, mm. natáčet, mám ty nápady, tak mě to nedá. Jako, jo. Mm. Víš, co je v prdeli nejvíc, že lidi potřebují lidi jako sešty, protože ty vztahy hrozně uchabují, si myslím, i mezi mladýma a tak. To je taky další statistika, že poprvé v historii nějaký Velký procento kluků i holek řekne od určitého věku, že mají nula opravdu dobrých kamarádů. Prostě oni řeknou nula. To se ještě nikdy nestalo, jako to se to jako vyměří a tak. A to je, ty vole, to je špatný prostě, jo. A teďka jakože kdo tohle bude řešit, že? No hlavně se to nedá řešit tak, že se nasadí prášky, jo, na spoustu věcí, příznaků, no, tyle, to je. jo, se dají. A to, to ne, že bych to, jako já farmakoterapii beru, jako mýho, mýho soukmenovce nebo spolu, spolupracovníka, jo, nebo psychiatry beru jako své kolegy. A tak, jo, to není nic proti léčbě, léky, ale, ale myslím to spíš tak, že ten... Ne, že ten nedostatek ve vztazích se hrozně špatně dohání, pomalu. Jo. Mm -hmm. A proto jsem říkal tu blízkost, proto říkám ten dialog, jo, jako ten rozhovor mezi lidma a ono se to pak promítá do vztahu, protože jako ten vztah je taky plátno, jo, na kterým se to děje, a já si tam čmrkám ty jednotlivé. Mm moje zážitky blízkosti a to platno se rozšiřuje a zkrásňuje a, a, tak. A, takže jo, jako myslím, že si jedem takovou linku, jako to, co teď chybí, to, co je problém, tak blízkost, intimita, vztahy, dialog. Mm. Myslím, že to nějak začíná pokulhávat a teď je otázka, jak se to vyvine dál. Si, kdyby s těm lidem jako řekl, ale trávej, trávte spolu čas. Víš, že budou to dělat, Víc. Ale já to myslím, že jo, asi. Já to i asi říkám. E, možná... As je to vidět to, profilu, že máš hodně jako real life věci a i z dětska jo. Hrozně to pozitivní prostě tohle. Hele, právě, jo, že jedna věc je říkat to a druhá věc je to žít. Ukazovat. Jo, jo mm. jakože a, a, proto mě dává smysl, jo, najdeš profily, které ukazují jenom, jenom jako sebe že vlastně máš náhledy, roz, rozklikneš si profil a máš náhledy těch fotek a tam je skoro jsou to vlastně jedno jako druhý ty fotky. Jo, jedna z boku, jedna ze předu jedna mm, mm -hmm. v gymu jedna v parku a ta, já si říkám, ty, co to vlastně jako předává za zprávu, jo, jako jako, to, že, mm -hmm. to, že, jako co teda že Jste touhá po na ní? Je to jo, můžeme se na to dívat z různé perspektivy, ale z té vztahové, jo? Jako že, co to dává za zprávu z té vztahové perspektivy? Hele, ten, podle mě ten člověk nemá dostatečný sebevědomí, on ho potřebuje takhle nějak jako dodávat, a pak um, on není schopen, dokud jako i sám, já ne, jakože klasická jako hláška, dokud nemáš rád sám sebe, mm tak si nemůžeš vytvořit vztah s jinýma lidmi a oni podle mě si tímhle snaží doplnit to, aby se jakoby měli rádi a pak třeba v budoucnu začnou dělat kontenty pro ostatní, ale nejsou většina lidí tam není, nebo ne, ne, jasně, si... jasně, může to být jedna z těch variant, možná to je jedna varianta, která které ten člověk má spoustu přátel, ale prostě má nějaký, dává mu smysl jenom fotit sebe, jo. ale pro někoho, když se tam koukne někdo cizí, jo, tak eh, já mám takový první dojem, jako, ty jo, já nevidím nikoho, s kým se výdá, s kým se výdá, není to osamělý člověk. Já, já, ale někdo ho zasfotil, jo, tak, tak jako, nebo <laughs> za staty, se fotil, aha. Ale jak si říkám, teď tam chybí komunita. E, třeba uholek. Hmm. Si myslím, že to máš normálně jako marketing, podle mě. Hmm. A je prostě to business, jeden velký jo, marketing. Že ty holky mají nádherný profily a uh -huh. i když mají prostě kluky a podobně, tak oni si ho tam nedají. Nedaj, no, nedaj. Často. Právě proto, aby jim chodili ty validační message a podobně. A jakože jo, a, a tady to, a tady to, a půjdeš se mnou někam a tam a co ty ty, a tak. a Oni, a oni ví, že budou mít, že jakmile tam dají svého přítele, tak jim engagement spadne. Spadnou jim komentáře a ty kluci půjdou psat někam jinam. Že jo? Zase myslím, že je jeden z důvodů. A u chlapů. Ale ne, jako tam může tam být. Já si nemyslím, že se to liší u mužů jo? Mm. tolik. Ale mm. když je tam tenhle motiv nebo tohle pozadí. Možná tam je pozadí čistě jako biznisový. Má ten člověk business plán, ať už je to holka nebo kluk, jo, A ukazuje prostě jenom mm. svoje křivky a svoji tvář a pak dostává prostě make-up stylist, nabídky a, no. a prostě produkty na výživu a, a jako že, že už se to vlastně to, ale ale má z toho obchod dobrý. Jo? A pak, hmm. Ale žije si velmi jako vztahový život, má spoustu part se ano, kterýma ano. se vídá a tak, možná to tak je, ale ten dojem možná i pro, když teda Jasně. se v tom člověku, v té dívce třeba zhlídne, tam, tam jako no ale zhlídne se v ní nějaká mladá holka, která By si jasný, teprve jako tak. buduje eh, to, tak třeba tam, tam se může dít jako, hele, ale já to vlastně všechno zvládnu samo v tom životě, protože tady to je dost x, dobrá x, úvaha, no? Já, ona asi nemá kamarády, ale ona je úspěšná. Hej, to jsou hmm. jak ty, jak, ty, jak ty dates, ne? Ty self-dates, nebo co? Že ty lidi chodí na rande sami ze sebou teďka. Já nevím, hmm, že to je nutně no, špatný. To neznam, ale toho, toho je plný social. Fakt. Jo, Gen Z, prostě oni mají takový tom... fildo, to nevíš, jak se to jmenuje, ten date? Něco je to... Já si na to slovo. No ale prostě pointa je v tom, že když s tebou nikdo nechce jít na film, tak jdeš sama. Když s tebou nikdo nechce jít do divadla, uh -huh. tak jdeš sama. Prostě to je jako encouraging, ale uh -huh. zároveň uh -huh. mi neříkej, že to je to stejný, jako není. Já třeba chodím rád na filmy sám, protože obdivuju to dílo uh -huh. a když jdu s někým, tak celou dobu cítím odpovědnost za to, jestli se mu to líbí nebo ne. To je dobré motivace jo? pro to jít sám, jo? Proč ne? Jo? Na druhou stranu, Prostě, protože to je jiná dynamika, jo, ale ale když to jsou vyloženě věci, které fakt jsou skvělé, když je děláš ještě s někým anu. a dej sám, trošku se akorát vyhýbáš, prostě, ale zase jako chápu, že ty vztahy, prostě, že lidi dneska, víš, každý má ten svůj plán, má ten nalajnovaný, co všecko musí stihnout uhum. a neudělej si na sebe ten, ty lidi ten čas a nejdou dělat ty věci spolu. Hele, určitě jo. Já si myslím, že to jako. <kým> myslím si, že důležitý je obojí otrávit čas o samotě, nikoli osamělé, ale o samotě sám se sebou, e, že člověk je rád, svobodně si to zvolí, že si zajde někam sám. Je. A může být trošku v kontaktu se sebou, najednou si uvědomí víc věcí, než který stíhá v tom kalupu, jo, v tom stresu. Hmm. Ale e, vlastně asi to, co by mě tam chytalo, je, pokud by někdo tvrdil, že self-date může nahradit jako date, Jo, že, Ani ne. hovno. No, z principu, to je jak, jako si myslet, že ten člověk není sociální. Jo, no, zvířátko, hlavně jo. oni celou dobu se u toho točej, ty lidi. Hmm. Jako i pro to svoje publikum. Aha, aha. aha. prostě A jako jsou encouraging. Tak to nejsou běž... se pomoc. No, vlastně nejsou, no. A pěkně to doplňuje to, co jsem říkal, že ty sociální sítě jako kompenzují ty vztahy, mm -hmm. protože 100 pro, 100 tam nemá pro. nikoho vedle sebe, ale má tam sto lidí nebo tisíc lidí a něco... Typy, ale... Stovky tisíc lidí, třeba. Jo, tak když je to američanka. Ale ne, ale nebo desítky tisíc. Jako už stovky lidí jsou extrémní. Už když takhle jdeš na rande se stovkama lidí, nebo nebo třeba ty ty streamerky, oni jako tam mají obrovské množství lidí, takže podle mě pro ně je větší jakože množství happiness, když oni, oni jdou s tím telefonem. A je nebo není? Já nebo nevím, to ale to, co... nebo já nevím, co to je. To nebude happiness, to bude nějaká jako. Impact, nebo vliv, nebo prostě něco takového, že prostě oni tam vidí, kolik lidí mm. vlastně, že jdeš na rande, jako tady s tisíci, jako lidma. Hele, já vždycky jako pátrám po potřebě. Jo? Mm. Ta v té potřebě je většinou jako odpovědně. A já, když si zapínám live stream na TikToku, tak ta moje potřeba je, je to čistě jako psychologicky zaměřený, odpovídám na dotazy, jo. A ta moje potřeba je, vlastně ještě jako popracovat. Ještě udělat něco nad plán, získat tady pro sebe ještě nějaký jako dobrý pocit, že jsem ještě dneska něco vlastně. jako předal. Měl jsem tři klienty, měl jsem tady tu schůzku, měl jsem... Dost e, prospěšný. Byl jsem tady a ještě, a ještě si tam střihnu teda live livestream. Jo? Ta mm -hmm. moje potřeba byla vlastně spíš pracovní. Mm. A jaký jsou ty potřeby, když někdo jiný zapíná livestream? Jo? Je to... Potrzeba právě vztahová nějaká, jo, blízkosti, hmm. zájmu, pozornosti, Sociální validace, jo. No, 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 Nebo validace. je to potřeba vzrušení, jo. Je to nějaká social věc, no, nějaká Ale emoce. je to spíš přesně tak, hmm. jo, je to spíš nějaká social věc. Já si na ten svůj livestream nejdu úplně pro ty lidi, jo. jakože... Tak ty jsi úplně specif... Ty jsi prostě člověk, který má uh, shit together, jak se říká, jo, že už máš děti, už máš rodinu a, a jsi teda hodně exponovaný a zároveň, jakože, nebo vypad to minimálně, mm. že jsi, ten prototyp, co si myslím, ale že je mega dobrý, že tohle může být jako hodně jako benefit pro e, českou populaci, československou populaci, že někdo ukazuje, že to může všechno fungovat. Mm. se myslím relativně obstojně a ještě vlastně můžu být happy a jako pracovat a pomáhat a tak. V... Doufám, jako takhle. Teď třeba ještě si chci natočit takovou reakci. Dával jsem tam příspěvek o tom, jak jsem byl s dětma přes noc sám. Ano. Já to beru úplně jako rovnoceně, že kolikrát byla manželka, jo, Katka s dětma sama přes noc a nikdo to moc neřešil. Mm. A já jsem to ale sdílel, protože sám jsem z toho měl radost. Jo? Já mm -hmm. jsem... A výlety to je prostě, jako jít do lesa, jít na výhlídku. To já miluju, jo, to já fotím a to je jako, a pak prostě sdílím ty zážitky. Jo. A, a vlastně jsem to sdílil úplně stejně, i když jsem tam měl jeden like od svého kamaráda. Jo. Mm -hmm. V tom jsem se vůbec jako nezměnil. Ale, eh, ale vyvolal třeba tady ten poslední výlet, který jsem měl s oběma dětma a byl vlastně úplně super. A, a možná si to příště rozmyslím, jestli to budu sdílet, protože, mm -hmm. protože pak mě to tak jako trošku hm, hodilo do jiné nálady. Stupro, no. Protože... Tam byly strašně oslavný, pochvalný, až tak jako polobožský komentáře, jako nebo no, nějak zbošťující. A já úplně jsem jako dával zpátečku. Já říkám si, ty co to ukazuje vlastně? A mm. chvilku jsem si říkal, ty. já to asi už tam nebudu dávat, tyhle věci, protože jako vlastně tam se akorát jako by všichni byli a kejž by můj muž a kež by můj tatínek. Jasně, já si, říkám, já si říkám, mm. no a jako jsem si ří... mě z toho bylo smutno. Mm. Jak vlastně v tom, jak jednoznačnou reakci to u spousty žen vyvolalo. Mně to přišlo hrozně smutný. Mm. A říkal jsem si, ty jo, možná se na chvilku jako dám pohov s tímto, protože mě... bylo mě z toho smutno. A pak si říkám, ale ne. To je právě asi ta důležitá zpětná vazba, že pokud já jsem smutný, že to není norma, co já dělám, tak to asi nedosáhnu tím, že se zatáhnu do ulity. Mm. Tak a o to víc já budu mluvit o tom, že je to norma. Já jakože, že vlastně pak jako druhý den já jsem si říkal, ty město tak na nic nějak. Jak to teda funguje v těch rodinách? Jak to je nastavený v té naší společnosti? Ale pak si říkám, a just, a just toto budu šlapat. Jo? Mm -hmm. A just budu uh, ukazovat, jak podle mě má vypadat otcovství. Mm -hmm. Takže vlastně, ale je to taký dvousečný. Za prvé, že. A i jsem se setkal s tím, že jsou na mě jako no, muži otcové, budoucí otcové, jako naštvaní. Mm -hmm. jako. Zvyšuješ sladku. No a pak, jo, že jako jsem smutný z toho, že ta leťka je teda nízko. Je kurva nízko, jo. se <laughs> podívejte tady na ty mladý děcka, že jo. A pak se naštvu a ne, já ji budu dávat ještě bejším. Jako, mm, Challengeovat, jo. Challenge je, no. Jo, asi tak, takhle jenom to sdílení. Úplně včera jsem nad tím přemýšlel, dneska znova, když jsem, nevím, co jsem byl v metru, tak jsem nad tím přemýšlel, tak to sdílím, mm -hmm. To je hodně zajímavá věc, no. hodně zajímavá myšlenka. Já si taky myslím, že. Odpověď je, bo, odpověď je bojovat. Vždycky odpověď bojovat, jakože když jsi chlap. Jako i když možná, nevím, ne, no jakože stáhnout se. Ale samozřejmě všechno má to dvě strany, no. Hele, já bych Ty... právě řekl, jo, jestli hmm. můžu. No jasně. Že já tam moc nejsem tak, že boju. Já vlastně, ne, protože někdy se setkáváš s tím, že určitě znáš nějaký profil, který trošku je takový jako Extremistický, jo. nebo že to takový jako terorista něčeho. Jo. Tohle jediný je dobrý. Tohle jediný dělejte. A jak to můžete nedělat? Jo, jo. jo? Tak ty polarizační. No. Hmm. A, a já vlastně jako si myslím, že to tam dělám jinak. Jo. Jako, že, že vlastně já nebojuju. Já jenom si jsem sakra jistý tím, jak já to dělám. Jo. Jasně. A spíš jako, že asi ukazuješ že se nevzdám. Tak. Jo, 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 jo. Ale nevím, jestli jako bych to nazval bojem. Tak je to boj za lepší společnost, ne? Asi jako v sobě to mám tak nastavený, ale s nejma nebojuju. Hmm. Jo. Prostě snažíš se jít příkladem jo, a ukázat jo. to. A já jsem si taky říkal, teď nedávno, ty vole. Takže um, chci dělat víc obsahu. Proč? Víš? Říkám, no jo, teď já ty vole sleduju všechny ty lidi, co mě jako inspirují. A oni dělají ten obsah, a já je sleduju právě proto, že oni dělají ten obsah. Aha, aha. A já žádný obsah nedělám. Říkám, možná kdybych dělal obsah, tak mám možnost někoho pozitivně ovlivnit, ale pokud ho nebudu dělat, tak pozitiv, pozitivně ovlivním hovno tak akorát, že? Takže raději třeba obětu nějaký svůj jako zážitek, tady a teď a podobně, s tím, že třeba. Ukážeš ostatním, který to proletí během mžíku sekundy, mm -hmm. něco, co by třeba šlo, že jo? Mm? Když už jsem ve fázi, kdy vnímám, že bych mohl někomu být něčím prospěšný, že ono si myslím, že málo kdo si uvědomí, že i ty, že vlastně to je svým způsobem oběť. Ty taky nemusíš, ono je jakoby dost pohodlný nedělat ten obsah a být tam a jakoby užít si to. Jo, jo, jo. Ono je méně pohodlný udělat ten obsah a srát se s tím a ukazovat ostatní a pak si číst ty nenávistný komentáře jako třeba od chlapů a tak, že jo? Hele, já to beru jako práci. Pro mě je to prostě práce. A je pravda, že abych, že jako nemůžu sedět na dvou židlích, že prostě nemůžu přidávat obsah ze sezení terapeutického mm. a že to znamenalo taky to vyvážit. Jo. Ale já bych to asi potřeboval vyvážit a trošku jako ubrat z těch klientů. I kdybych neměl možnost dělat toto, tak třeba bych šel do nějakého výzkumu jo, a dělal trošku něco jiného. To protože si myslím, že je hovnu. No, jako v ne. pozicie, to, ne, to, je neví, to nemyslím net, na sebe, no. jo, ale že jiný terapeut taky nevydrží moc dlouho mít šest klientů denně, pět v týdnu, že to je jako hodně. Jo? Mm. A jde to nějakou dobu, já jsem si to musel nějak skorigovat, ale beru to jako práci, že vlastně mám. Nějaký úvazek s klienty, nějaký úvazek mám podcastový s manželkou jo, jo. a nějaký úvazek mám prostě TikTok, Instagram. A beru to fakt jako práci a e, vlastně trošku mě to vyčerpává jinak. Hmm. Jo. Jak dlouho už děláš terapii? Jo, 9, let, 9 hmm. let, tak to už máš podle mě dost praxe. To už přirozeně si myslím, že docházíš k tomu, že si uvědomuješ, jaký vliv máš nakolik lidí napříč svýma distribučníma kanály a sociálníma sítěma, včetně YouTube děláš taky, že jo, hmm, docela dost hmm. a nemáš úplně malý a máš tam jako dobrý views, takže vidíš, že ten impact jeden versus jeden, hmm. si myslím, že to musíš cítit, že, že, že kdybys něco, co tam mluvíš a děláš, ventiloval na tu masu lidí, tak jaký brutálně větší impact. Že Peterson, Jordan Peterson, uh -huh, že jo, psycholog, uh -huh. přesně to byl u něho ten moment. On dělal tu v psychologickou praxi, taky one-on-one -on -one a všecko a ty terapie a to. No a pak od určitého věku začal jako mluvit k lidem, napsal ty knížky a podobně a všeho teďka uh -huh. To je jeden z těch hodně hodně vlivných lidí. Jo, jo. Jo. A ono to není jednak jedné, že ta práce nebo to, co já můžu předat přes sítě nebo no jasný, že není. Jo? že to není léčba, že to je spíš hmm. světa, to je inspirace někdy, je to nějaký návod třeba změnit nějakou dílčí část mého života. Ale ta terapie je fakt jako léčba, která se nenahradí ničím jiným. A já si myslím, že ji nepřestanu dělat, i když možná někdy přemýšlím nad tím, že si dám pauzu jo, někam mm. třeba odletím a zase přiletím za půl roku, ale, eh, ale eh, není to jako nahradit něč, něco něčím druhým a mít z toho stejný pocit. To není. Ale. Eh, Eh, možná je to víc jako s tím YouTubem, je to dobrý přirovnání, už mám prostě nějaké věci natočený, nemůžu se k tomu dostat, mám, eh, mám nějaký nápady, chci to zase jako víc vlastně tam třeba do konce roku přijat nějaký videa, ale eh, tam jsou delší, jsou taky propracovanější a pak jako během pár minut mezi klientama nebo v přestávce obědové, Natočím jenom nějaký nápad na TikTok a to má 700 tisíc zhlédnutí a já jsem v šoku a teď je u toho diskuze. Jo. Mm -hmm. A jsou já, hustý a já myslel, že to vypadá jinak a, a jsou tam samozřejmě hejty a tak, mm. ale e, tohle je, a tohle já si řeknu, ty, tak já možná radši vymyslím 10 videí na TikTok než jako jedno na YouTube, protože ten dosah je větší jo. a ten čas který já tomu věnuju, bude třeba stejný. Ale zase tam jako na tom YouTube to jde do hloubky, lidi pak to má třeba jiný publikum trošku, jo, a tak. Ale jako jo... Um... Shorts doporučuju. No vidíš, jo, tak to, to třeba... Um to třeba tam už tam už moje časové možnosti nesahají. No, jde. tak jenom si to natočit a kopnout ty ten vertikální formát na všechny další Šlo kanály, by to, že? jo. Šlo by to, že bych to jako vlastně dubloval i tam, jo? Triploval. triploval. Triploval, triploval, jo. Jež Instagram, TikTok a mm. YouTube, mají všechny shortsy. Všechny jako krátké vertikální video. To je pravda. Mm. Já mám tady dvě big témata. sebevědomí uhum. a stres, protože to je něco, co se skloňuje nonstop. A ty jsi na to dělal, že? jsem to vystřihl z tvých historiček. Na sebevědomí dělal nějaký. Dělali jste podcast, nebo co to bylo? Teď úplně poslední. Teď úplně nový. Ty bys mohl úplně samozřejmě poslechněte si podcast, no, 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 no. Chill Out podcast, co děláš s manželkou, ale. Hmm. Za mě je sebevědomí je číslo jedna problém Československa, ale možná i, jako i celého světa, ale v Česku je to ohromně. Uh, mm. Myslím, že jsme furt trochu pozadu, aspoň co já jako z, z biznisového hlediska vidím, že číslo jedna nepřítel je, že si nevěřím na něco. Takže ty lidi budou vymýšlet milion způsobů, že něco nejde, že něco ne, nemůže takhle být, než aby prostě udělali aspoň něco. Já mám mm. prostě... Ani nad tím, ale udělali to. Proč si myslíš, že to tak je? Nebo co, co, proč si myslíš, že to tak je? A co s tím? Hmm. Hele, trošku je to, myslím, daný historicky, jo? Že, že ten náš národ byl tak trošku pošlapávaný. Ano, a... ano. to je. A... Ale mě už nebaví řešit no, tohle. No. Typu, že se všichni no, vymlouvají na historii. Jasně, jo, ale že, že si myslím, že, že to jako už se bere takhle z, z hloubky toho člověka nebo toho národa, že jsou prostě velmoce. A ty lidi jsou tam nějaký sebevědomí. Jo. Hmm. E, prostě velký stát je celosvětově prostě známej, má svoje kulturní dědictví, sportovní úspěchy a pak prostě je tady menší stát, který si zažil to, co zažil. Myslím si, že to jako je v těch lidech a předává se to hmm. tak jako někde pod, pod stolem, jo. že si to jako předávají ty rodiče z generace a na děti a tak. Ale eh, to je nějaká hlubší, jako možná linka. Myslím si, že ta, eh, ta linka, kterou má každý ve svých rukou, eh, je eh, vlastně jako skládat si tu cihlu k cihle toho sebevědomí, nebo já spíš často mluvím o sebepodpoře. Jo? Jako, mm. najíždě, jako učit se ty mechanizmy sebepodpory, který jako když se najedou, když si to člověk osvojí, eh, tak to jako funguje. Je? Že já jsem to... to je Pozvánka k tomu podcastu třeba. My jsme tam mluvili o spoustě věcí, jak se sebe podporalo, sebe sebevědomí dá budovat. Jo. Mm. Ale já už jsem si tak najel ten způsob, že se musím jako zastavit, nadechnout se, jo, vzpříjmit se, trošku se tak jako dostat do své osy a jdu do té věci už si nepotřebuji žádný jako afirmace, nepotřebuji. Hmm. Jo, a myslím si, že to je, jako se do toho promítlo ta sebepodpora, nebo ta podpora, kterou jsem nasával, ta sebepodpora, kterou jsem jako získával a že už teď jako se mě to spíná tím, že prostě se nadechnu, teď se jako napojím na sebe, uvědomím si, že já už toho mám hodně za sebou, já to zvládnu. Jo. A jdu prostě, do toho. Prostě že? vypneš ty dialogy mm -hmm. negativní, mm -hmm. ale stop, Dokonat. No. <laughs> no. A když bych to úplně jako ve zkratce e, nějak zkusil předat, tak to, co já s lidmi často dělám s klientami, je, že tak jako oživuju, e, vzkříšuju jejich laskavý hlas. Mm. A, že hodně to, jak se sebou člověk mluví, odráží to, jak s ním mluvili lidi v okolí. A nemusí to být vždycky jako rodiče, ty mohly být třeba taky nevýrazný. A pak tam byl prostě učitel nebo trenér, Jasně. který jako s tím člověkem mluvil tak s despektem, že tak za sebou začal mluvit i o Úplně mm. jako jednoduchý vzorec. A, ale vždycky to dítě nasálo od někud i laskavý, podpůrný hlas. Jo. A, a, a lidi se pak divíš za 10, 15, 20 minut té terapie, najednou ho taky mají, ten laskavý hlas. Mm. Jo. prostě zvolí ten druhý. Přesně tak. Mm. Hele, mám tady tento. Jo. V té mé duši tam sídlí tady tento hlas. To je ten zmrt? Ten to zmrt, je. jo. No. Jako, jako zmrt, on většinou, zatím třeba, když to vezmeme na toho trenéra, otce, učitele, eh, tak zatím byl nějaký dobrý záměr. Jo. Ten člověk si myslel, že čím tvrdší bude, tím lepší život tomu člověku zařídí. Ale nepotkalo se to. Takže on je to jako zmrt, jo? ale vlastně ten hlas se vzal od někud z dobrýho místa. Mm -hmm. Ale jsou i tyrani a jsou, jsou i despoti, kteří si jako na tom léčí Jasný, svoje. Jasný, ale generally asi jo. jo, jo to jo. pozitivní. Ve jo. většině případů. Ale já tam mám další hlasy. A mám tam i racionální hlas, který nepotřebuje podporovat nebo zhazovat, ale udělá si analýzu a řekne hmm. si, hele, napíšu si přednosti, napíšu si nedostatky. Chvilku budu pracovat na nedostacích a za měsíc do toho půjdu. Je to analytické, jako, jo, vypočít, jako matematické, jo, nebo jak to říct. Hmm. A máme tam i jiný hlasy, máme tam pak zase jako úplně třeba manický hlasy, který řeknou, že jsi, budeš prezidentem za deset let. Jo. Hmm. Takže v té duši je spousta hlasů, ale ty jsi to řekl velmi přesně na každém mě si zvolit, koho já teď budu poslouchat. Mě hrozně pomohlo, nebo určitě taková jednoduchá metoda, i včera to říkal, jestli mě to někdo ptal, že sebevědomí, jak ty zmiňoval, že už, uh, už cítíš tu sebejistotu, většina lidí ne, že jo, obzvlášť ti mladí, co jako často, i co máme zdat, že poslouchají tady ten podcast, tak se překonávání jako překážek. Nějakých, klidně i malých, aha, když seš aha, úplně aha. na začátku jako malička maličkatých strachů a postupně se přesouvat k těm větším, větším, větším a pak díky tomu si nabýváš toho té zdravé jako sebejistoty, protože už víš, něco a tohle je proces, který trvá jako fakt dlouho. Ale nesmí člověk jako před těma věcma utíkat, ale vždycky si jako vzít tu nejmenší možnou část toho velkého strachu a tam začít a ty vole mega se budeš divit, jako kam jsi schopen se s tímhle dostat, že no, no, no. Ne, to je spíš jako dům, jo, to sebevědomí. Mm. Ta sebepodpora je vzít tu cihlu nebo podpořit se tak, že vezmu tu cihlu a jdu do toho, jo? Jo, jo. Ale pak jako, když už to fakt jako funguje, ten člověk si je vědomý všeho, co umí, dokáže se o to opřít, tak to je fakt jako pevná stavba, jo, tak si mm. to představu. Ale muselo se začít jednou cihlou. Ale je to potřeba furt živit. To je taky jako je moje. Ano, zjištění, ano. Že to ano, sebevědomí ano. není nic, co jako postavíš a pak ano, to tam stojí. Ano. Ale Že to jde dál a někdo si přeběhne. A, no, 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 no. a pak najednou, aha, a umím to ještě a tak. Ale jako moc pěkný komentář jsem měl právě pod jedním videu, no, příspěvkem, to bylo na Instagramu, že za každým dítětem, který si věří, stojí rodič, který věřil první. Jo? To je podle mě o těch překážkách, že, že jako, když to dítě se naučí, že za ním někdo stojí hmm. a on se může pustit do té překážky sám, tak si tam skládá ty cihly. Ale kdo no. ví, jaký jsou ty příběhy těch lidí, třeba tam neměli žádný uh, tyrany, které je zhazovali. Třeba tam akorát měli rodiče, který dělal všechno za ně. Hmm. A jak, jak teda mohli, kde to mohli vzít? Hmm, pak hmm. najednou čelí něčemu velkému a co je první napadne je zvednout telefon a zavolat no, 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 no. mamce nebo tátovi což ty rodiče mimochodem dělají podvědomě právě často takový ti zase co trpí tím nedostatkem sebevědomí Taky to chce sebe podporu, jo? No. něco se opřít a říct si, teď ti nepomůžu, zkus to sám. Ano, přesně. Jo, jo, jo. To je největší láskyplný gesto podle mě, víš, že, že často ty rodiče chtějí a třeba máme tohle i často dělají, že vlastně furt voří i tomu dospělému člověku a vlastně si ho tím nějak jako vážou k sobě, aby je neopustil a nepustí ho jako ven do toho světa, aby se postavil na vlastní nohy. To je prostě... Je, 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 je. je to úplně špatně, Nebo Ne, je. Omezuje to ten charakter, jakože ten vývoj toho charakteru toho, toho člověka. Um, no, to bychom měli, já hlídám čas, nebo je stres. Stres je něco, co lidi řeší asi nejvíc a myslím si, že to je jako všecko společný, ale um, že to je jako i převlečený i trošku jako to sebevědomí nějak, ale ze stresem zase, jo, teďka nedávno jsem o tom tady mluvil, jo, ale že stres je působený, že lidi si myslí, že stres je Jeff Bezos, jo. Amazon ex CEO, nevím, jestli poznáš, uhum. americký prostě chytrej člověk. Yes. Stres je působený tím, když něco neděláš a víš, že bys to měl dělat. Uhum. Naopak, uhum. to je jeho, jeho, jeho prostě quote, já jsem ani nenašel, kdo je zdroj toho quote. Že možný, že on si to jakoby uvědomil, nevím. Ale hodně lidí si myslí, že stres je právě, že když něco dělá, jo? Že, že já jsem moc přepracovaný a podobně, A já si říkám, ty vole, co když on má jako pravdu. A, a no. jakože poslední dobou to nějakého jako praktiku. A říkám si, ty vole, ono to snad jako funguje. No. Že jako neodkládám ty věci a jdu a okamžitě je udělám a ten dialog normálně přestane. Víš, jako že ten stresový. Hele jo, jako... Eh... Ono to vede ke stejnému místu. Jo. Často, když to na sebe naložíš hodně a potřebuješ to všechno zvládnout a stresuje tě to, tak tam je vždycky důležitá otázka u jakéhokoliv stresu, co mě ohrožuje. Stresová reakce se totiž spouští úplně stejně, když mám deadline i když mě honí medvěd. Úplně stejný jo. fyziologický proces. Yes, yes. Jasně, adrenalin no a jo. jo, vyplaví hmm. se energie do těla nějaký orgány začnou prostě pumpovat hmm. a tak dále a, a vlastně často ten stres co my známe je to, že my jsme tu energii nějak nevyužili a, hmm. a ty příznaky, které jsou s tím spojený úzkost křeče třeba, bolesti jasně, jasně, jo, jasně. pocit prostě, že ti nablití tak to už je jako ten, to už je ten chronický stres, to už je ten příznak hmm. jako trvá moc dlouho a my jsme tu energii nějak neuplatnili Protože není jak uplatnit, je deadline a já furt čekám, až mě přijde toto a, a jo, vlastně jo. to mám odevzdat a teď jako co, jak to mám uplatnit, koho mám Aha. přeprat, před kým mám utíct, jo. Že proto pomáhají třeba i sport. Že? No jasně, no jasně, mm -hmm. to je ventil pro to tělo, jo. Mm. Ale jako jsou tam pak psychogení kořeny toho stresu, kdy prostě někdy je to jasný, jo? je auto nehoda, hoří tam lidi, tak to je prostě stres jak prase a ty to máš jak uplatnit tu energii, kterou v sobě máš a trháš prostě sklo a, a to. A, Jasně, sledneš a, auto sám. Přesně, tak. Ne, přesně ale no. tak. To je prostě to je stres. Takhle funguje stresová reakce. Ale my jsme v situaci, kdy nemáme úplně tolik podnětů, které by nás ohrožovaly na životě nebo na zdraví, ale ohrožují nás jinak. A to, že nestihnu svoji práci, je v podstatě, může být totež ohrožení jako to, že nedělám svou práci. Hmm. A může to vést k tomu třeba, že někoho zklamu, mm. že mě někdo odmítne, že o něco přijdu, nebo že budu sám před sebou, lomeno před svýma rodičema, ale už to vnímám jako sám před sebou, jako neschopnej. Takže jako za mě, ty, když si odmyslíme nehody a, a války a tak, kde ta stresová reakce funguje a plní svoji roli a funkci, a představíme si ten stres, který zažíváme na židli u stolu psacího tak to je stres, který míří někam do vztahu, do vztahu k sobě a do vztahu, mm. který zažíváme protože nás stresuje něco sociálního a to pak je vlastně jako jedno jestli něco nedělám a měl bych to dělat a nebo jestli to dělám a nestíhám to a měl bych dělat třeba ještě víc víš, jakože to pak jako vede do stejného místa Jasný ale co mě u toho došlo, je asi to, že nevnímat ten stres negativně. No jasně. A to je úplně jako mind blown. Vnímat ho, ty vole, jak ty říkáš, tyho já dostanu jako zdarma adrenalin, zdarma energii. Jsem musel píchat injekci, ty adrenalinu a tady já dostanu Takový jako search energie a teďka já s ním můžu dělat, co chci? Tak, tak. Že jo? Jo, ta, Tu energii já mám využít na překonání překážky, no? která je přede mnou. Jo. Ale je otázka, jestli je to zdolatelná překážka. Protože, no jasně. Jo, protože pokud mě stresuje to, že se můj táta špatně zatváří, když nedám gol v zápase, nebo nedonesu známku, nebo nevytvořím nějaký dílo… Tak to je jako kořen často toho stresu, který pak zažívám i v práci, v dospělosti. Tak pokud mě tohle stresuje, tak já mám spoustu energie a makám a píšu a hraju fotbal, abych dal ten gol. Ale tu překážku, kterou překonávám, ten nezájem toho rodiče, je já vlastně nepřekonám. Mm -hmm. Protože on je nepřekonatelný, jelikož mm. nezáleží na tobě. Jo. Ale pokud je stres takový, že já se mám dostat z bodu A do bodu B a mm. zaspal jsem a musím na letiště do nějakého času, tak pak vlastně OK, já mám teď spoustu energie, jsem ve stresu. Takže co, doběhnu na metro, jo, pak z metra doběhnu tam. Chápeš, jo. Mm -hmm. To překonávám překážku, která je reálná. k tomu mě mega jako z teďka napadlo, že co funguje, že neřešit věci, které nemůžu ovlivnit, nebo prostě, které nejsou v mé moci, jako třeba, Přesně. že ten otec mě jako nepochválí, tak neřešit tohle, ale řešit to, co jako je v mé kontrole. Anu. To znamená, když nestíhám to letadlo, tak ty jo fokusnu se na to, který činnosti můžu teďka co nejrychleji udělat tak, abych se dostal na to letadlo, že jo. To stejný asi v tom zápase, že jo. Jako <laughs> vysrat se v úzovkách trochu jako na toho otce a být asi v tom, co vyzýváš i ty jako tady a teď a zapomenout na okolí asi se fokusnout jako na sebe, no. Hele, ano, jako teoreticky se sportem já bych vůbec nespojoval stres, ale je spojovaný, když tam je nějaký dospělý, který ho tam zasadí. No, Trénér, no, jo, no. tak. Ale jako proč by děti sakra se měly stresovat sportem? jo. Pak máme jako dospělí hráče, kteří když nepromění penaltu, tak jim to změní kariéru. Mm -hmm. To je stres. To je ohrožení. Jako. No je. Já přijdu o plat, no. přijdu, přijdu možná o manželku, pokud je to manželka, která si vybírala ano, podle ano. peněz. Jo. To je stres a to všechno tam může je, ležet je. v ten moment, kdy jdu kopat penálto, jo. Ale zase se to vrací zpátky k tomu sebevědomí. Že když já jsem tak pišnej na sebe, nebo prostě už ano. jsem ano. si našel ano. k sobě tu cestu, že můj jako pocit self-worth, nějakého sebe lásky, když řeknu tady to slovo, které aha, lidi neradí, aha, jako aha. slyšej, je prostě secure, nebo je bezpečí, jako pravidelně si dodávám to, že ano, já jsem, na což jsou možná i ty jako ty, ty rande sám ze se sebou, nevím, <laughs> možná to nakonec bude jako ku, ku prospěchu, tak Mám něco jako takový štít proti tomu, který může být zase ohromně silný a vůbec mě nebude penetrovat žádnej takovej, jako že někdo tam si o mě něco myslí. To si myslím, že hráči jako Ronaldo, nebo jako Messi, to už jsou takový. Oni jsou tak silní sami v sobě, že prostě pak jdou já, a dají to. Já no? nevím, ale já nevím, jestli se jenom nenaučili, jak s tím tlakem pracovat. Já. No, tohle tam bude no. hrát určitě velkou roli. Jo? že oni, Ale jak tak, samozřejmě to bude asi mix, ale tak. Uh... Jakože bych tak, jinými slovy. Neřekl bych, že neznají stres, já myslím, že ho znají velmi dobře, ale jsou profici, umí jak s ním, praco umí s ním pracovat prostě. Oni no. už to zažili no. tolikrát, no. že oni ví, oni už to asi posrali tolikrát, no, no, no. že prostě už si říkají. Hm. Ale jako ta nitka mezi sebevědomím a stresem je vlastně lano, jo? že to je jako dost silný provázený, když, no. já si, nebudu, když já si budu myslet, že něco nezvládnu. Jo, tak mě to bude stresovat, protože hmm. jako každý selhání může být ohrožující, protože ano. mě vyloučí odtud nebo budu pro smích. Když do toho půjdu se sebevědomím, tak to zaprvé spíš asi zvládnu. Jo. Hmm. Budu tam víc klidu, víc jistě jo, a, a možná se víc poučím z chyb, než bych se z nich sesypal. Ale taky mě to bude mít stresovat a mi to zatíží jako tu duši, jo, to hmm. tělo že ty jsi to ještě doplním jenom informaci, ty jsi řekl, že to je boost energie zadarmo, tak on není zadarmo. Jako to tělo jde ze svých jako zásob docela a, a ono se to pak někde projeví. Takže není to zadarmo, ale když už se to děje, tak to pojďme využít. Jo? A pak se to musí doplnit. Musíš dobře jíst. Dobře jíst, dobře spát, hmm. relaxovat, vztahy. odpočívat. Hmm. Jakože že právě a to tak mají, jako si myslím, že to tak jako mají lidi i s drogama, jo? že vlastně to mě teď jako nakupne. Vlastně. Jo, nebo já ještě si potřebuji povzbudit, abych to tady přežil, nebo abych vydržel díl na párty a to. To je na dluh Ale to jde na dluh, přesně hmm. tak. I stres jde na dluh. Ano, ano. Jo, jo. ano. Ne, jako pak, pak padneš uh, do té postele a prostě Jsi unavený, že Někde se objeví zánět jo, a mm -hmm. ani nevíš proč, ale vlastně pak když k doktorovi, ten tě pošle k psychologovi a ten psycholog jako tak to mě nepřekvapuje. Mm. To je crazy, jak je to propojený, že to tělo ta psychika jo, je, s tím jo. fyzickým. To tělem. si myslím, že zdaleka vidíme, nebo že toho ještě vidíme hodně málo mm. a hodně zdaleka, tak by se dalo říct. Ale už i to, co vidíme, nebo ti, kteří to studují, tak vidí tu propojenost. A jako je to vlastně šokující, ale asi správný. No. no, to je pak takový to, že si řekneš věda, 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 a pak najednou vidíš, že se někdo uzdraví z něčeho, jenom protože ho motivuje, že tady jeho... Nevím, syn čeká uhum. prostě dítě a on si prodlouží ja? život tady po tři roky, ja? Jako, ja, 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 ja. protože se rozhodnul. Ne, jako to, to je prostě takový tenký led, protože eh, tam člověk fakt nevidí. Jako ty uzdravní mechanismy toho těla jsou, a nevím, jestli budou někdy proskoumaný. Hmm. Jako, že myslím, že, že všichni všichni lékaři, všichni psychologové jsou jako malí páni na to, aby zahlídli, jako, co všechno se tam děje vevnitř jo? a co všechno může léčit. Hmm. Jo? A, tak, a jak to tam z té buňky na buňku, nebo jak se to tam teda děje, jo? To jsem malý pán, já jenom, já vím jenom část a jako v té části se pohybuju, no. Jo, tohle je mega zajímavá část. Nebo jakože složitá tématika, ale pojďme na ty dotazy těch lidí, protože toho tady máme hodně, tak ať něco stihneme ještě. Tak já můžu to, to vzít tak, že prostě um... Bude to taková ta blesková, jakože třeba jo, řeknu jenom jen. jednu větu. Víš? Jo, OK, nejasně. Odpověď, protože Zkus. já se snadno Vřát. jako rozvykládám, jo? Ale, ale jakože se budu snažit odpovědět jednou větu. Mm, super, tak jdem na to, jo. Nevím, jestli Vojta dělá prdel, ale tak řekněme, že nedělá. Narazil jsem na syna, když se uspokojoval. O té doby se nebavíme, co mám dělat. Tak zrovna úplně jednoduchý, tak to jsme začali to. Eh, jedna věta je začít s ním o tom mluvit. Hmm. Ale eh, jako, když to ještě trošičku rozvedu, tak ten rodič, asi je to rodič, jo, je... Vlastně zodpovědnější za to převzít to téma, no otevřít to téma, vést toho člověka k něčemu. A když vlastně rodič z něčeho udělá tabu, tak učí to tabu i to dítě. Jo. Takže založil na trauma, no? No ano, jo? jako když se něco obchází, tak se to jenom jako obchází v dalších generacích. Je úplně normální věc, že nějaký mladý kluk, malý kluk, Objevoval své tělo a masturboval. Tak si o tom normálně, jako dva muži, promluvte. Mm -hmm. Super. Um, jak se dostat přes rozchod? Ah, no, no, ano, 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 Jedna věta. Udělej si smutnící týden. Mm bych potřeboval doplnit, Ne fakt, jako vlastně lidi podle mě se zaseknou v rozchodu, když vlastně jako se neloučí. Aha. Když jako neuzavírají. Hmm. Prostě něco má začátek, něco má průběh, nebo všechno má začátek, hmm. průběh a konec. A ten konec je taky, že čelím tomu konci. Že jako pláču, že se loučím s tím, co jsme zažili a že se otvírám pro něco dalšího. A většinou, jako když si člověk nedovolí smutnit, když si neřekne, je konec a co to ve mně vyvolává, a já jsem teď vlastně jako hrozně smutný, a dneska se mě nechce nikam jít a asi budu brečet, tak když si tohle nedovolí po nějakou dobu mm -hmm. a, a spíš jako furt přemýšlí, jak ho dostat zpátky, přitom ten konec vlastně je jako daný, tak se z toho nedostane. No. Jo, takže se rozloučit prostě v hlavě. Tak. Hmm. rozlučkový týden tak smutnicí, okay. já jsem řekl smutnicí týden rozlučkový týden asi Slavice asi to nemá, že? hele, dá se na tom najít něco pozitivního to už je zase pak ten dialog, jo? že vlastně hmm. jako uh, mě rozchody taky mnohé bolely, ale tolik mě dali a, hmm. a jako jsem rád, že se to stalo tak, jak se to stalo protože, a to, to je až s odstupem jo? ta racionální přijde, část přijde až potom takže to je prostě emoce, emoce, emoce. No, no co Dát se člověk vybrečí, vyvsteká, hmm. ale s tím vědomím, že končí. Ten vztah už skončil. Jak jsou tvé dny těžké v souvislosti jako terapeut? Myslíš na pacienty i mimo práci? Nemyslím. Většinou, 99% případů, někdy se stane nějaký souběh okolností a nějak něco hmm. jako strikny. Těžké nejsou kvůli klientům, těžké jsou proto, že já tam sedím fakt naplno, takže jsem hmm. vyčerpaný. Si nedokážu představit, jak tohle musí být náročný, se napojit na toho člověka, aby on fakt měl s tebe jo, ten jo, benefit, jo. Jo. jo? Jako to je, to je to těžký, ať už mě člověk vykládá, co zažil včera a, a že mu že plak, prostě, že se stala nějaká nepříjemná věc třeba ve třídě, v práci a nebo mě vykládá, jak byl zneužitý a týraný a znásilněný, hmm. tak pro mě je to furt stejně vyčerpávající, protože já tam jsem naplno. Jasně. Hmm. Jak pomoct kamarádovi, když má psychické problémy? Zvaž si, jestli jsi schopen tam s ním sedět a nemluvit a jen poslouchat. Pokud ano, hmm. tak se ho ptej. A nemluv moc. Hmm. Teda pokud to byl myšlený tak, že on sám chce nějak pomoct, nebo. Asi jo, jo, asi jo, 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 asi jo. Ale že být pro něj, být mu vrbou hmm. tak trochu. No, ne. A reálnou, fakt zvážit, jestli je člověk schopný nehledat řešení, hmm. neřešit to za něj, neříkat názory, neponoukat ho k něčemu. A pokud a jako usedět to, jo? protože ne všechny psychické potíže musí hnedka člověk vstát a volat psychologa, může využít to, co mu nabízejí ty vztahy, pokud je má. A ty vztahy jsou taky léčivé, když, se tam, když to není tak, jako, ale prosím tě, co ty? A víš, co mám já za problém? Jasně. Jo? A to stačí jenom, když uděláš toto, já jsem to taky udělal. Tak tohle, pokud není schopen takhle sedět tam jinak, než takhle, tak ať do toho nejde, ale jinak taková univerzální odpověď je, že pokud jsou to vážný psychický problém, já vám třeba video doporučuji, eh, jak poznat, že je na čase jít k psychologovi. Tak pokud se tam objevují tyto indicie, mm. tak pomoct překonat překážky, které tam většinou jsou, stůd, nejistota a pomoct vyhledat odbornou pomoc. No. Mm, jako třeba pozvat na nebo pozvat, jakože říct mu nebo mu možná doporučit něco, co ty třeba děláš, nebo tak, aniž by ho to jako urazilo, nebo třeba si nemyslel, že jako je slaboch, nebo tak... Alem, úplně jako základní věc je přes otázky, jo. takže e, přemýšlel nad tím, že by ti mohl pomoct psycholog? Napadlo tě to někdy? Mm -hmm. mm -hmm. Nebo jaký možnost jako, nedoporučovat si to, ale jenom se ho zeptat. No, protože tebe to taky napadlo. Mm -hmm. Což jako můžeš tam být autenticky, jako mě to napadlo, ale pro mě je dialogický klást otázky, než říkat, co ten druhý má dělat. Mm -hmm. Bojím se smrti, za chvilku mi je 20 let a včera jsem se rozbrečela kvůli tomu. Mm -hmm. Což jako je asi reálná otázka, já to nechci zlehčovat, jo? Ne, je, je reálná. Asi velmi pravděpodobně ano. Už ve 20 letech se bojí smrti. Ale to je reálný, ty vole. Je to, prozbrat kvůli tomu včera. Já no, zkusím, já ja? tak zkusím teda, nemožná to bude souvětí, mm. je, jakože smrti je děsivá. A zároveň svědomím smrti a konečnosti života můžeme o to víc žít. Mm. Takže bych doporučil hledat jako ten život vlastně. No, anebo ještě si dovolím um, za sebe. Jakože bát se něčeho, co nemůžu ovlivnit, je vlastně nesmysl, což samozřejmě se lehce řekne hůř uh, praktikuje, mm. ale já třeba smrt jakože hodně respektuju, víš, protože Aha. bez ní by jako nemohl existovat život, že jo? Protože kdyby byl nekonečný život, tak ty vole si představ, co bys tady dělal. Představ si, že celý život budeš točit TikTok videa, to by se zbláznil. Já <laughs> si bych se nějak metamorfoval do nějaké jiné bytosti, ale, ale, to je vlastně asi, jo, se v tom potkáváme, hmm. že to vědomí smrti a konečnosti dává smysl každý jedné hodině. Co je smrti úplně nejlepší věc? Tak. Já vím, že to je jakoby bolavý a všecko, ale jakože je to tak hrstě krásný, že, jako, že to končí, víš? že to, dělá, to dává tomu životu ten to hodnotu, ten smysl. No. no. tu hodnotu, přesně. No. Mm. Jak jsi dokázal současně studovat tři obory? Už jen psychologie sama je velice náročná. No, to je relevantní otázka docela. To mě taky zajímá. Jak jsi, neříkej, že jsi genius. I když pravděpodobně nějaká výkonnost tvého mozku to určitě ovlivnila. Tak, jo, myslím na to, jo, že prostě hmm. mě ten mozek jako funguje dobře a prostě rychle se naučím nějaké věci, které se druhý člověk nenaučil tak rychle. To prostě vím, protože seděli jsme no. vedle sebe, jo. třeba. Jo. Takže jo, takže to tam hraje roli, ale myslím si, že je to spíš moje cíle vědomost, píle a odhodlání. Mm -hmm. Že to Ahoj. je spíš jako vlastně charakterový, povahový. Ambice ambicioznost. Jo. Já, já, když se do něčeho zakousnu, tak to prostě dělám. Mm -hmm. A taky teprve jsem se učil pak věci jako nedělat a vykašlet se na ně, protože mě to vyčerpalo prostě hodně. Jo, třeba. Mm -hmm. Jak si sám pomoci s duševním zdravím? Tady bych řekl, že asi dobrý videa, tvůj content, že může hodně pomoct minimálně. Já už tam v té chvíli už tam pro mě přichází někdo druhej, jo. že, že já si myslím, že Paradoxně pro své zdraví udělá člověk hodně, mm. když se zaměří na své tělo. Mm. A když pro své duševní zdraví udělá hodně, když se zaměří na své tělo. Když fakt, mu začne posl fakt ho začne poslouchat. Mm. Kde co cítí, kde má pnutí, kde potřebuje vlastně narovnat, kde si potřebuje odpočinout kdy má hlad, kdy chce jít spát, jo? že vlastně, když dá na první místo tělo, tak to pomůže duševnímu zdraví. Jo, takže nějaká self-awareness, že no, se pozoruješ ne. víc, ale no, jako i pozitivně, s láskou a tak. Ne, pozoruješ pupínky, ale, mm. ale pozoruješ svůj organismus, co mm. ti říká. Jo, s respektem. No, no. jo. Ty, to jsem nečekal takovou reakci, ale zajímavý, jak se dostat přes... To už to tady máme. Mhm. Jsou tady chytře nakopíroval ty vole dvakrát to stejný. Tak já ještě v rychlosti si otevřu přímo. Přímo. Co? Stíhá? Stíháme, ne? Jo. To už bude chvilička. Jo, jestli už to bude jako konec. Jo, jo. Mm. Ne. Fildo, najdeš to za mě nebo ne? Sam se nepamatuju, jak se tady dostanu ty vole, do historie. A to dáváš na YouTube i dvouhodinový rozhovor. Jo, protože jsou nejzajímavější. Mně to aspoň přijde, že jsou dobrý. Hmm. Ty nemáš login? Aha. Tak doufám, že se tam dostanu. Ano! Ano! Ne. Tak drž. Jdu ještě na jedno místo, jo. nejlepší knihy o dětské výchově z pohledu psychologie. Mm. Mm. Ty jo, ta výchova, jo, to je taky prostě téma, mě to slovo ani nesedí, jo, že že eh, že to podle mě nemusí být nějaká plánovitá činnost, jak vychovávat to dítě, že ono jako je dost inteligentní a moudrý vůči tomu svým věku, který má. Jo. Ale spíš jako nepřekážet v tom, kudy růst a podporovat, když je potřeba podporovat a pomoct, když je potřeba pomoct a hlavně jako bejt tam pevný bod, o který se může opřít a vracet se k němu a tak. No. Že hmm. jako ta výchova mě tak jako zavání, takovým něčím, jako že se to musí člověk nějak učit. Jak já? Tak já jsem proti já spíš spíše jako, jo, no já spíš hmm? jsem pro, aby člověk investoval, než spíš do toho číst nějakou knížku, jak to dělat, tak strávit s tím eh, dítětem čas a jenom ho pozorovat. Tři instinktivně reagovat. Hmm. Hmm. A jo, může ten instinkt mít nějaký rodič nebo nějaký člověk překrytý všema blbostma, co si zažil sám a co ho naučil někdo jiný a co mu říká, že kluci nepláčou a, a, holky nemůžou nosit kalhoty a nevím co všechno. Jo? E, tak to může být překrytý spoustou tady těchto věcí, ale pak, když jako fakt jsi napojený na to dítě a vidíš, co mu dělá radost a vidíš, co potřebuje a vidíš ty chvíle, kdy je nejistý kdy potřebuje chytit za ruku, No, tak to není o žádné knížce. Jasně. Hm. Jak se zbavit vzorců například z dětství? Nějaké praktické no. rady? Mm. Taková většina nakonec. <laughs> ne, jako jestli jsou to vzorce, který fakt překáže a překáže už dlouho, tak já doporučím zkusit terapii. To je fakt strašně těžké v tom být sám. Mm. Že to, ono se to vzalo ve vztahu, ten vzorec. Ten vzorec se jako zrodil mm. ve vztahu s nějakým dospělým, že je hrozně těžký e, prostě ten vztah terapeutický pak je dobrý prostředí, kde se s tím dá pracovat. No. Ale jako to už asi tak trošku jako zrychluju, ale to je tak obecný a těch vzorců tam je tolik. Někteří jsou prospěšní, někteří jsou jen takový, jako, že nám vlastně neškodí, ale ani nepomáhají. A někteří fakt jako škodí a omezují. Hmm. a, a e, asi člověk nestratí za stoly, když zkusí se na to podívat s nějakým odborníkem? Mm -hmm. Střetáváš se často ve své práci ještě s poruchy příjmu potravy u lidí? Nebo to není něco, co řešíš? Občas se setkám. Ale není to úplně ta věková kategorie, na kterou jsem zaměřený. Jo? Že Často se objevují v, do, v období dospívání. Mm -hmm. A k tomu jsou jiné služby a když se mě někdo ozve v tomhle věku, tak já spíš přeposílám na ty specializované služby. No. Když jde třeba jo. o poruchy příjmu potravy. A nebo když tam chodí, a, a třeba hledají ještě z nějakého důvodu jako terapeuta externě, tak jo, tak jako jo, ale. Mm -hmm ale nesetkávám se s tím zase tak často. Dobře, Tome, já děkuji moc, že jsi přišel. Při úvodně štěstí sledovat tě lidi můžou hlavně na Instagramu pod Kvapa. kvapa, kvapa a na YouTube pod Tomáš, Tomáš Kvapilík. No. Tomáš Kvapilík a na TikToku seš taky Kvapa. No. Ok, dobrá. Tak jo, díky moc krát a hodně štěstí. Díky.